Vítám tě u dalšího podcastu Magie života. Náš skvělý kamarád Kuba Pelikán přijal pozvání do našeho podcastu a moc jsme se těšili na to, co s námi pozdílí. Zrovna se vrátil z Jižní Ameriky, kde byl na 3 týdny v džungli u Indiánů a zažíval tam různé ceremonie. Během pobytu měl i hromadu zážitků a o pár z nich i popovídá v tomto podcastu. Na začátku vám řekne o tom, kde to všechno začalo a proč se rozhodl letět do Ameriky. Poví vám, jaký to bylo bydlet s Indiány, co je žabka kambu a jaký skvělý účinky má na člověka. Kuba poznal při cestě mnoho zajímavých duchovních šamanů a Indiánů. Během jednoho týdne si u nich zažil ceremonii s kambo a můžete se tak těšit i na popis toho, jak se žabkou pracuje, pro koho je ceremonie vhodná, proč by nad ní měl člověk uvažovat a v neposlední řadě i Kuba popovídá o tom, jak byly na lovu žabky v pralese. Dostaneme se s Kubou i k otázkám kultury Indiánů, jak bydlí, jak vnímají vyspělejší svět a mnoho dalších zajímavých témat. Kuba vám bude i vyprávět ohledně jeho vnočního výletu do pralesa, ze kterého si myslel, že se už nemůže dostat zpět živý. Indián ho natolik vyděsil, že se bál o svůj život a zároveň se bál někoho nebo něčeho, co Indián nazýval a křičel na Kubu slovem paká, paká. No jak to dopadlo, se dozvíte během poslechu. Na závěr se dostaneme i k tomu, co Kuba plánuje v rámci ceremonií v České republice, kde se vše bude odehrávat a jak takový pobyt a ceremonie bude vypadat. V tomto podcastu je mnoho skvělých a inspirujících informací, tak jsme rádi, že vše s vámi můžeme pozdílet. Krásný poslech vám tedy přeji a jdeme na to! Milí posluchači podcastu Magie života, vítáme vás u dalšího dílu a jako vždycky jsem tady já, Radek, a je tady se mnou Honza Jiráň. Ahoj Honzo. Ahoj Radečku. My tady máme dneska speciálního hosta a jsme tady v klášterních zahradách v Litomyšli, takže dneska to budete mít se sluníčkem a s elementem vzduchu, protože tady trošku fouká. A pozvali jsme si Kubu Pelikána. Kuba je pro mě velkou inspirací a poznali jsme se vlastně na kempu, Spiritual Campu. A od té doby tak nějak spolu tím životem jdeme. Máme rádi přírodu, Kuba je pro mě velká inspirace v rámci toho, jak vnímá přírodu, jak vnímá svět, svoje myšlenky a celkově nastavení toho života. Teďka přijel z Brazílie, kde byl u Indiánů, kde si procházel retreatem nebo ceremonií a učil se s kambem. Takže Kubo, já tě tady moc zdravím a děkujem, že jsi přijal pozvání. Vítám tě, Kubo. Ahoj, ahoj Ráďo, ahoj Honzo. Děkuji za krásný uvítání, děkuji za tady ty krásný slova a jsem moc rád, že tady můžu být s váma, že vás vlastně vidím po tom, co jsem zažil a jsem moc rád, že si můžeme povídat, že můžeme trávit ten čas společně. No, díky za to, že tady můžeme být. My taky děkujeme. A rovnou se tě zeptám, kam jsi jel, co jsi tam dělal, proč jsi tam jel? Pojď nám trochu popovídat, třeba ještě o tom, co se stalo předtím, než jsi se na tuhle cestu vydal. Hele, všechno to začalo vlastně společně. My v tom máme trošku společně prsty, protože všechno to začalo 13. září. My jsme společně měli 13. září roku 2020 autonehodu a vlastně rok potom, co se ta autonehoda stala, tak já jsem věděl jsem, že to je prostě rok od té doby a já jsem si uvědomil a řekl, hele, ty vole, pojď udělat něco velkého, pojď udělat nějaký velký krok, pojď v životě prostě se někam posunout, fakt jako cítíš tu energii, cítíš to, že tě to někam táhne, cítíš že tu příležitost, že teď je možnost udělat nějaký velký krok. A já už jsem dlouhodobě vlastně předtím měl zkušenost s kambem. Prošel jsem si několikrát práci s kambem a hodně mě pomohla v mém životě se očistit od různých, ať už to byly myšlenkové pochody, nějaký negace. Vlastně tenkrát dřív jsem i hulil trávu a díky kambu vlastně jsem ze dne na den přestal mít chuť na dalšího jointa a prostě ze dne na den se takhle utlo a já jsem prostě mohl jít s čistou hlavou dál žít ten život, což byla velká změna pro mě a bylo to fakt super. No a takže toho 13. vlastně září roku 2021, rok po té autonehodě, jsem si řekl OK, je čas něco udělat a tak nějak jsem cítil, že chci pracovat s kambem. Věděl jsem, kdo s ním pracuje a věděl jsem vlastně, že ten dotyčný jezdí do Jižní Ameriky. Takže jsem se rozhodl mu zavolat. Toho 13. jsem mu vlastně zavolal. Řekl jsem mu svůj záměr, že se chci učit práci s kambem a poprosil jsem ho o nasměrování. Ten dotyčný vlastně se jmenuje Tomáš Nazlar
a řekl mi, že hele, jestli chceš, tak já ti dám nějaké informace, ale bylo by super, než abych tě to tady učil já, než abych ti předával ty informace já, tak by bylo super, kdybys prostě jel do Jižní Ameriky, viděl, jak to, jak se to podává, jak se s tím pracuje v tradiční formě, jak tam s tím pracují prostě ty místní indiáni a šamani. A udělal si o tom nějaký obrázek a od toho se vlastně jako odvíjela potom tvoje práce dál. Takže můžu jenom říkáš, že kambo, tak jenom jestli bys mohl říct jenom, než budeš pokračovat dál, co to je to kambo. Protože věřím, že spousta lidí to asi nebude vidět úplně, takže se bys objasnil trošku, co to je. Kambo to je žabka. Je to žabka, která je léčivá. Používá se její pot, řekněme. Ono to vypadá jako takové mléčí, které vydává, když je ve stresu. Jedná se o nepsychoaktivní žabku, to znamená nemění stavy vědomí a pouze její vlastně... Oni si to lidi případně můžou vygooglit, jako je, to by bylo nejlepší, kdyby, pokud by chtěli nějaký technický informace, tak aby si to vygooglili a zjistili si jaký podrobně nějaký informace. Já to spíš popíšu z toho pocitového jako hlediska, co kambo umí. Kambo umí, mě třeba pomohlo právě v pročištění se a zbavení se různých nánosů, věcí, informací nebo myšlenek nebo negativní energie, parazitů a virů z těla. Prostě to člověka zbaví toho, co už dávno má být pryč z těla ven. Jo. A ta práce, řekněme si na rovinu, není úplně komfortní, je docela náročná, člověk u ní zvrací, vlastně skrze to zvrácení, tak skrze to zvracení vlastně ze sebe dostává ty viry a to všechno, vlastně, co už má být venku z těla, tak to vlastně dostává ze sebe ven. A jinak kambo je žabka, která je velmi mírumilovná, je opravdu jako klidná, dostat jí do stresu je fakt jako náročný. Normálně, když ji najdete na stromě a vezmete ji na ruku, tak ona prostě neuteče, ona neutíká. Vyleze vám třeba na rameno, co se stalo třeba mně, že jsem ji takhle měl na ruce, ona mě vylezla na rameno a pak jsme tam prostě půl hodiny ještě spolu byli, chodili džungli a ona nic, ona prostě se nehne. Ona nemá potřebu utíkat, ona je extrémně klidná. Nemá ani přirozenýho nepřítele. Jako tam v té džungli, oni všichni vědí, kdo je kambo, co dělá, co umí, vlastně její ten pot nebo ten sekret, který ona vydává a nikdo ji jako ani nechce naštvat, nikdo s ní jako nechce přijít do nějaký jako, do nějakého takového konfliktu. Takže ona tak jako si žije spokojený život a případně potom umí takhle vlastně jako pomáhat, respektive indiáni využívají jako medicínu k tomu, že když jsou napadeni třeba malárií nebo nějakou jako nemoc, nějakým parazitem a virem, tak oni vlastně nasadí kambo. My jsme se bavili teďka třeba v kmenu Javanava a ještě v kmenu Hunikui s lidmi, jak oni využívají. A oni říkali, že jsou tři základní jako principy, jak využívají kambo, k čemu. V první řadě to je pro ženy, když třeba ženy nemůžou otěhotnět, tak oni použijou kambo a vlastně tím kambem je pročistěj, zbaví je všech těch bloků a toho všeho, co tam brzdí tu možnost otěhotnět. A většinou se stává u těch indiánů, že prostě do pár měsíců ta žena potom otěhotní. Jo, to je první věc. Druhá věc, no, situace, kdy kambo používají, tak používají u lovců, indiánů lovců, kdy kambo dodává sílu a umí dobře pracovat s pozorností. To znamená, že potom vlastně člověk je soustředěný na to, co chce a hlavně má tu sílu. Takže indiáni si dávají kambo před lovem, aby vlastně byli silnější, aby vydrželi celou tu noc vlastně lovit a byli v pozoru. No a ve třetí řadě vlastně to jsou potom ty nemoce, jak jsme zmínili, ve kterých to kambo vyžene z těla prostě ty parazity, viry a umí to prostě toho člověka zase dostat do nějakého, jako do nějaký té síly vnitřní. Hodně to posiluje i tu imunitu a hlavně to očišťuje to tělo. No tak takhle bych asi popsal kambo. A to se to předpokládám, že se vezme žába a lízneš. A... tak, přesně tak. Ale k tomu se asi dostaneme, jak to to? Většina lidí, když se s někým bavím o tom, o kambu, tak většina lidí přesně řekne, hele, to je ta žába, co se líže. A každý prostě se mě ptá, jako kolikrát se líže, nebo jak se líže. První myšlenka prostě každý, když řeknu, hele, učím se pracovat se žabkou kambo, ty vole, ty se učíš prostě pracovat s nějakou žábou, která se líže? Ne, nelíže se, nemění stav vědomí, není halucinogenní, není psychoaktivní. Proto mě to baví vlastně. Moje práce spočívá z práce v čistotě a v přítomnosti a s přírodou, souladu s přírodou a proto mě baví žabka kambo, protože nemění stav vědomí a pracujeme opravdu jako v čistotě. Jo. Dalo by se pracovat s různýma halucinogenama nebo s psychoaktivními látkama, ať už to je třeba ayahuasca, se kterou indiáni pracují, ale to není pro mě. Já nechci pracovat
se změněným stavem vědomí, nechci toho člověka nějakým způsobem otevřít jako podvědomí a mít to na svědomí, já chci pracovat v čistotě. To mně přijde jako smysluplná cesta. Tak ty jsi vlastně jel na místo činu, že? Ty jsi, kam jsi přesně teda jel a kde tohle je asi pro ně velmi hluboká tradice? Tak jestli bys nám zazdílel klidně tu cestu, kam jsi cestoval, co jsi zažil? Jo, se dostáváme k původní otázce. Původní otázce. Vlastně, jak jsem volal si s tím Tomášem, tak Tomáš řekl, hele, já jezdím už 5 let do státu Acre, což je stát vlastně v Brazílii, konkrétně do Rio Branca. A tam už mám jako nějaký kontakty, jezdím za Nashimou, Nashima má svoje centrum, to je vlastně součást kmene Hunikui, on tam má svoji rodinu, svoje centrum, který buduje a jestli chceš, můžeš letět se mnou, najdeme nějaký učitele kamba přímo pro tebe a ty se budeš prostě učit od nich tu práci s kambem. Tomáš, ten tam vyloženě jezdí za práci s rapé, on pracuje vlastně s rapé. By the way, lidi, když se kouknou na Facebook, na rapé.cz.sk, tak vlastně tam jako jsou informace k rapé. Ta skupina vlastně, on ji buduje a přidává tam různý články. Mm-hmm. Ať už s rapé, ale nebo i třeba z toho života indiánů. Jo, což je super, že vlastně on se tam rozepisuje o tom, jak ty indiáni žijou, nebo co zažívá na svých cestách. A takže říkal, hele, pojeď se mnou, já ti tam domluvím nějaký učitele, prostě najdeme někoho, kdo s tím kambem pracuje a ty uvidíš, jak s tím pracují ty místní. Přesně jak si říkal, v tou tradiční formou, tou prapůvodní formou a ty se od nich můžeš učit a pak dál to třeba případně prostě předávat těm lidem a můžeš spolupracovat, vlastně pomáhat s tou kambou, s tím kambem dál těm lidem. No. Takže jsem byl vlastně ve státě Acre, konkrétně to bylo Rio Branco, což je hlavní město Acre, je to docela velký město a my jsme z toho Rio Branca potom vlastně letěli takým pidimidi letadýlkem pro 8 lidí do Santa Rosy, to je vesnice na kraji řeky Purus. Tam neexistuje žádná cesta silnicem, se lidi nedostanou autem, ale auta tam jsou, což je docela jako divný. A po čase jsme zjistili, Tomáš mě říkal, že vlastně auta tam dostávají jenom tehdy, když je období dešťů a je zvýšená hladina řek, tak oni na loď dají auta a zhruba 4 dny trvá, než tam po řece se vlastně dostanou do té Santa Rosy od nejbližšího přístavu. Takže takhle tam dostali auta a jinak tam lítá letadýlko vlastně 2x týdně ze Rio Branca a jednou nebo 2x týdně... Jo, myslím, že Teravaka, nebo teď vám nechci kecat, nějakého jiného, alebo dost menšího ještě městečka, takže tam je zhruba tak 4x týdně letadýlko, se kterým tam můžete letět. Jo, tam vlastně jsme byli u toho Nashimy, tam jsem první kontakt s Šapkou teda neměl, ale Nashima se Šapkou vlastně jako pracuje, celkově ten kmen Hunikui a my jsme potom odletěli ze Santa Rosy do vesnice Mutum, což je jedna z největších vesnic turistických primárně, nebo zaměřených pro turisty. Byť tam turisti nejsou, je jich tam třeba 10-15 maximálně. Je to vesnice kmene Javanava. A tam už jsem se vlastně učil tu práci s kambem. Tam už jsme tam jeli konkrétně s tím záměrem, nebo já jsem tam jel s tím záměrem učit se s kambem. A měl jsem tu možnost se učit od těch jako nejpovolanějších, nejúžasnějších lidí, protože tam jsme se seznámili s úžasnou šamankou Hušahu. To je legenda, prostě jedna z největších šamanek, prostě jako je, co se týče tam té oblasti. Ona je výjimečná v tom, že to je první šamanka kmene Javanava. Což je, kmen Javanava vždycky měl tradici, že tam bude šaman muž. Ona byla první, která vlastně převzala tu roli jako žena a dokázala extrémně vyzdvihnout kmen Javanava, který sčítá nějakých 150 zhruba lidí nebo 200 lidí a dokázala je vyzdvihnout fakt jako nahoru. Začala tam dělat ženský kruhy, vlastně začaly zpívat a ona dokázala, nebo třeba teďka dělá online zpívání a učí vlastně lidi, kteří si zaplatí kursní, tak ona učí online je zpívat písničky Javanava. Jo, a vlastně takhle, ona byla ta první osoba, která šla vlastně jako z toho offlineu i do té online verze toho světa a díky tomu vlastně daleko víc podpořila celkově tu komunitu a to žití tam, protože najednou se oni o Javanavě kmenu dozvěděli turisti, nebo respektive lidi, kteří zajímá tady ten tradiční způsob života a mají možnost tam jet, mají si možnost zakoupit třeba nějakou dietu a pobít vlastně s nima tam něco jako třeba my, když jsme se nedozvěděli přímo z online, my jsme dostali doporučení na kmen Javanava a přímo na tady tu šamanku, ale vlastně jsme udělali něco podobného, že jsme si vlastně zaplatili peníze a vodili jsme tam na nějakou dietu. Já konkrétně na kambu dietu. Takže kambo je, co to znamená kambo dieta? Kambo dieta, to je... Jo, pohodně. To je super. Kambo dieta je velmi zajímavý proces. Jak jsem říkal na začátku, není to komfortní, je to docela náročný proces. Kambo dieta spočívá v tom, že vy během 5 dnů dostanete 3x kambo,
Je to vlastně kambo, den pauza, kambo, den pauza, kambo. Takže vlastně to krásně vychází takhle, vždycky si sám den odpočinete. Mezi tím držíte vlastně v průběhu toho celého procesu držíte dietu, která spočívá v tom, že nejíte cukr. Ať už je to prostě klasický cukr tady rafinovaný, anebo aj ovoce, který obsahuje cukr. Cokoliv obsahuje cukr, tak tomu se vyhýbáte vlastně. A pak se držíte sexu, vlastně ta sexuální energie, tak je potřeba s ní umět pracovat vlastně vnitřně a nevydávat tu energii vlastně jako sexuální životní ven. A zároveň nepracujete s tabákem. Jo? Vy necháváte vlastně tabák. Celý to spočívá v tom, že vy vlastně by, jako to říkají indiáni, vlastně ta dieta, ještě řeknu, ona trvá 30 dní. A celý to spočívá v tom, že vy vlastně se těch 30 dní hezky necháte níst a plynete na vlně toho kamba. Jo? Což třeba právě ta sexuální energie, nebo ten tabák, nebo ten cukr, jsou ty energie typu, který to prostě můžou narušit a může to rozkolísat. A i tady záměrem je vlastně se jednak očistit, ale jednak prostě si užívat tu flow toho kamba. Jo? Takže to trvá 30 dní, z toho 5 dní je fakt intenzivních, to tam prostě jako ráno prostě vypijete fakt jako hodně vody, respektive oni dělají konkrétně kajsumu, to je nějaký tradiční nápoj, který se vlastně vypije, pije se ho třeba 2,5 litru zhruba. Naraz. Přesně tak. Vlastně to zažil. Tak můžeme teďka říct, vlastně, jak v čem spočívá vlastně kambo, jak funguje ta práce, aby to bylo pro lidi jako srozumitelný. Tak to spočívá v tom, že vy vlastně vypijete velké množství. Ve většině případů tady v Čechách se pije voda. Jednak tradiční nápoj je většinou kajsuma, což je nápoj udělaný z makašiery, což je v českém překladu juka. Je to taková hlízovitá rostlina, hodně škrobovitá, oni ji vezmou, nastrouhají, uvařej a pak z toho je vlastně taková jako tekutina, docela hustá, ale dá se pít celkem dobře a vy toho vypijete prostě třeba nějakých 10 hrničků. Nám řekli třeba 10 hrničků vypijete, což je zhruba nějakých 2,5 litru. To vypijete, potom vám vlastně ten dotyčnej, kdo vede tu práci. U nás to byl, a díky bohu za to, to bylo úplně úžasný. Měli jsme tu možnost prostě, že nám vypaloval první tečky náčelník té vesnice Mutum. Náčelník se jmenoval Macíny, což je vlastně, ať už ta šamanka Hušahu, tak i Macíny jsou učni, vlastně oni jsou to žáci legendárního a původního prostě šamana Páže Tata. Což když prostě přijedete do Amazonie a zeptáte se někoho indiána nebo většinou nějakého náčelníka nebo šamana, prostě hele, znáš Páže Tata? Tak ho tam prostě napříč tou džunglí zná skoro každý. Byť jako je tam neexistuje nějaká silnice, že by se tam dopravovali z jednoho místa do druhého, trvá to fakt dlouho, takže většinou ani necestujou. Ale to jméno tady toho Páže Tata prostě se neslo napříč džunglí. Si ho našli na Facebooku, ne? No. Na Instagramu, když to tam dáte, jak tam... Můj kámoš. Se tam přidávali tak všichni. Ale to je pravda, že fakt tam funguje to, ten styl, že vy se ho zeptáte, ale znáš Páže Tata? A on jo, ale já znám, moc dobře ho znám. A víš, že případu to je tak, že jednou životě ho třeba někde tam spotkal jako na tržišti. Jo, jinak Páže Tata, to je legenda prostě mezi šamanama. A teďka nedávno zemřel ve věku 104 let a kmen Javanava prostě tak ten si jako pro kmeny Javanava a celkově i pro další kmeny byl fakt jako osoba, ikona. No a my jsme tu měli tu možnost vlastně, že náčelník té vesnice Mutum, ten Macín, jak jsem říkal, tak nám dával první kambo, tak to bylo super, jako je to, už jenom ten pocit, že vám to dává někdo takovejhle. Tak. No a vlastně vy vypijete tu vodu, těch 2,5 litru, pak vám někdo vypálí tečky vlastně dřevěným dřívkem na kůži, tím naruší vlastně jako vůbec tu kůži a je potřeba vlastně otevřít nějakou ranku tak, aby jsme se dostali do nějakého krevního řečiště, aby vlastně ten sekret, který se potom na to nanese, tak aby se dostal do těla. Takže oni vám vypálejí takový ranky a pak už vlastně jenom vezmou tu žabku, dostanou z ní ten sekret, jak jsem říkal, ta žabka ho vypouští jenom když je ve stresu, takže oni vlastně vezmou oni tak jako třou trošku a dělají trošku jako nepříjemno, aby ona se začala potit, jakmile vlastně dostanou ten sliz nebo sekret, ono to fakt vypadá jako mlíčí. Není to jed, jo, je nutno říct, není to jed, nepochází to z jedových žláz, ale to prostě jak když se člověk začne potit ve vedru v sauně třeba. Proto nemá to nepřítele, protože kdyby ho někdo spolkl, tak... Tak ho zase jako vyplusne ven. To jako nechceš prostě mít, jo. Jako tohle... jo. A teď do toho vlastně potom je ta reakce, kterou si hnedka řekneme. Vlastně takže ten sekret se dá na ty ranky a teď začíná ta... Ono jasný, vypít 2,5 litru vody není úplně komfortní. Jako dáte první hrníček, druhý, třetí, pátý. U sedmýho už začínáte jako ty, to už jako není OK. A devátý jako a ten desátý třeba, když do sebe kopne, tak už cítíte, že se vám chce zvracet už jenom z toho, kolik množství jste toho vypili.
což je super, protože to potom funguje něco jako fluidum vlastně, který nasává a přijímá vlastně všechno to, co se díky žabce uvolňuje v tom těle, tak vlastně potom jde do toho, dle toho obsahu, do té kajsumy. Ta kajsuma to na sebe naváže, aby potom vlastně ono ve vás to vyvolá tu dávivou reakci, aby tady těch 2,5 litru prostě obsahu žaludku vyzvracíte během prostě pár minut ven. To je vodopád. To je fakt vodopád a je to... Až je to jako drsný, protože si představte, že 2,5 litru prostě během 5-10 sekund takhle projede tím krkem jako ven. Jo, teď vy cítíte, jak to tady naráží jako nahoru o to patro. Ale pro nás zkušený, kteří už jako mají kambu po několikátý, tak si v tom najdete drive a normálně pak jako řeknete, tyjo, já jsem se fakt dobře vyzracel. Jo, jako, začnete si užívat zvracení. Jo. Není to takový to klasický hospodský zvracení, jako mi blbě. Ten guláš, ten rum, ta vodka. Jo, jo, ale tady prostě úplně jste hrdí a těšíte se na to, že fakt už budete zvracet a jenom, a je to paráda. No tak, a tohle vlastně během toho nánosu, co oni nanesou ten sekret na tu kůži, na ty ranky, tak tohle to je v řádu minutách, už vám prostě to nastoupí. Nastoupí, můžete cítit takový zvýšený tlak, můžete zvýšený tep, cítíte v hlavě takový impuls, jako taky oheň. Oheň. Vlastně to je dobře, vlastně teď jsem připomněl, kambo je celkově elementu ohně. Jo, ona vás vlastně rozpálí zevnitř. A to vy fakt ucítíte. Ucítíte fakt jako vnitřní teplo, začnete se i potit, ucítíte ten tlak v hlavě a po chvíli ucítíte vlastně takový sucho jako v puse a už ucítíte, že jako vlastně něco už tahá ten obsah žaludku ven. Jo. Do 5-10 minut ve většině případů se začne zvracet, vy zvrátíte vlastně ten obsah žaludku, někdy to trvá díl, tak je dobrý třeba ještě si připít prostě a zase dát do toho žaludku ještě nějaký obsah vody, abyste měli co zvracet, a po nějaký době tohleto už se uklidní a pak už je to dost individuální, jo. Fakt už to je pak na člověku. Já třeba mám takovou zkušenost, že se cítím daleko vždycky lehčí, cítím tam prostě, samozřejmě tam jsou ty endorfiny a to všechny ty hormony, které se uvolňují vlastně skrze to zvracení, to všichni známe, že když se vyzvracíme, tak potom jsme nabuzeli, že jsme, jo, ale zároveň tam člověk cítí po tom kambu, že fakt je zbavený spousta věcí, něčeho, co ho zatěžuje, co ho zpomaluje. Takže se člověk cítí lehčí, svěžejší, takový bystřejší, silnější. Já třeba osobně vidím ještě tak jako daleko víc jasněji, vidím takovou jako světelnou zář před sebou, což jako se těžce popisuje, to je spíš prostě na člověku, aby to zažil, aby měl tu zkušenost s tím. No a v těch horších případech to jde samozřejmě i spodem ven, takže někdo prostě fakt jako potřeba apeluje a utíká na záchod, jako já. A to je potom jako drsný, protože to jde s vrchem i spodem, ale neděje se to často. Jo. Střevní vyrázka taková. No, střevní vyrázka, ale jako jde to vrchem spodem. OK. Většinou se brzo se dá ten člověk dokupy. A co já třeba můžu ocenit, jako a proč jsem fakt vděčný za to místo, co, za tu zkušenost, je v tom, že my jsme to měli s východem slunce. A je boží to fakt s tím východem slunce mít, protože najednou vlastně se při tom východu, jednak ten východ slunce má tu energii takovou toho nového startu, nového začátku. A vidí, vy i díky tomu, že vlastně to je při tom východu slunce a tomu procesu, a vy vnímáte a víte, že se očišťujete vlastně, že zbavujete to tělo toho nánosu a že vlastně se stáváte lehčím a že vstupujete do nějaké jako reality daleko čistější. Tak při tom východu slunce to je daleko intenzivnější pocit. Teď vy vlastně to všechno za sebe dostanete, vyjde to slunce, vy ho vidíte, vnímáte úplně wow, tyjo, tak teď je ten novej den, novej start v mém životě, to je super. A my jsme to měli ještě navíc na pláži, takže my jsme prostě se vyzvraceli, teď do toho to sluníčko vyšlo a my jsme potom mohli skočit do té řeky prostě, jo, na té pláži. A to je fantazie. Jako najednou ten element ohně, který ve vás úplně splane, a vy pak vlezete do té vody. A úplně nádherně vás to prostě zharmonizuje, prostě najednou oheň a voda úplně a vznikne fakt jako úžasná energie. A vy tam prostě jste jak znovu zrozený, jako vylezete z té řeky a a máte pocit, že byste mohli skály lámat. Jako fakt mega. Takže za tenhle ten jako pocit, za tu zkušenost jsem mega rád. A rozhodl jsem se i proto s lidma pracovat ne úplně tou typickou formou, jako je tady v Česku, že prostě k někomu někdo přijede, dá mu kambo a za 2 hodiny odjíždí, ale mým cílem je více směřovat na tady tu tradiční formu. Takže jednak chci lidem dávat přesně tu kajsumu, přímo ten tradiční nápoj, ne tu vodu, jako která tady je běžná, byť plní ten účel. Tak ta kajsuma má z nějakých jako směrů smysl,
Ono, když se o ní dočtete a dočtete se o té juce, tak ona i už samotná ta juka má za cíl a vlastně nese sebou i detoxikaci. Takže už jenom ten nápoj, z něho se dělá dieta a pije se to třeba nějakou dobu v kuse a už jenom ten nápoj sám o sobě detoxikuje organismus. Takže to skvěle zapadá potom do té práce s kambem. Ale primárně bych chtěl právě dělat tu práci s kambem a s lidma při východu slunce. To vnímám jako extrémně účinný a prostě tak, jako člověk cvičí ráno při východu slunce jogu, tak tohle je jeden z procesů, který může být o to intenzivnější. A, takže chci vlastně s lidma pracovat primárně takhle. Buď většinou prostě, když přijedou večer, tak to je ideální, přijedou večer, my si k tomu kampu něco řekneme, máme nějakou zkušenost, můžeme dát meditaci, třeba jogu, zadýchat si, prostě se zpřítomnit, naladit se a ráno s východem slunce takhle do toho vstoupit. Jo. Ideálně je v tom, že vlastně kambo, tak se s ním pracuje i na prázdný žaludek. To znamená 8 hodin minimálně třeba předtím nejíst, plus samozřejmě dobrá nějaká dieta i předtím, jako vyhnout se nějakým jídlům, jako skořeněným, to je super, protože potom čím prostě ten žaludek jako čistí, že to známe, čím je čistí ten žaludek, tím je lepší koncentrace, ta práce celkově je potom efektivnější. U meditací se to děje, že ty lidi držejí dlouhou dobu nějaký diety a na základě toho potom Tak je dobrý třeba jako jednodenní půst klidně si tam dát, nebo? Ideálně. Jako, ideálně to třeba takhle úplně řešej, ale možná to je i způsobený tím, že oni tam jako moc nejedí žádný jako jasně, úplně věci typy. No, přesně tak. Že by si dali třeba mekáč. Jaký mekáč, kartečko. A jdeme na kombo. Tam pošlo nějaký křidílka a pak tam pošlo kombo. No, možná to je tímhle tím jako způsobený, oni to, ale dodržují prostě těch 8-10 hodin minimálně jako vůbec nic nejíst. A což při východu slunce je celkem jednoduchý, protože... Přesně, jako pokud tam nemají su nějakou akci ceremonii a nevalejí do 5 do rána, kde jsou na kytaře a jo, najetí takhle, tak OK. Jinak jo, určitě, pak už to o těch lidech. Já třeba moje práce i bude spočívat v tom, že se s těma lidma pobavit třeba týden dopředu a vysvětlit jim, že prostě čím oni více dají do té přípravy, čím oni více budou věnovat té pozornosti tady té dietě, tak tím si z toho víc odnesou a bude ten zážitek nebo no, zážitek. Bude ten proces a ta práce daleko hlubšího směru a charakteru. Což je prostě, pak už záleží na tom dotyčným. Jo? On za to nějaký, on vlastně za to zaplatí a je na něm jenom, aby se rozhodl, jak kolik si z toho chce odníst. To je ten záměr, že jo? S tím musí být spojen. No, silně. Přesně. Jo, takže já si myslím, jako, že OK, hele, já do toho chci jít s nějakým záměrem, já za to zaplatím nějakou cenu, tak je přeci na mě, abych si z toho chtěl odníst co nejvíc. Takže určitě je na místě třeba nějaká 3denní dieta, třeba jenom 5denní, den předtím třeba držet i klidně půst a nejíst vůbec 24 hodin, aby prostě opravdu jako to tělo bylo prázdný, čistý a to kambo tam nemuselo potom řešit nějaký takovýhle jako, jo, nějaký typu hovězí maso, který se tam prostě bude dva dny jako válet a bude se rozkládat. No, tak. A samozřejmě potom je dobrý i po tom kambu pokračovat dál a pozvolna najíždět do toho stravování. Ideálně v začátku třeba si dát ještě půl dne, den půst, jako, že zase je bez jídla, a pozvolna začít jíst syrovou stravu, ovoce, zeleninu, i to ovoce, ale nějaký mírně míň kyselý, aby to nebylo agresivní zase, to ovoce. Jo, a pozvolna takhle najíždět, neposlat tam zase ten mekáč hnedka po kambu. Ale co to dobře, víte, to tam pošlu. Prázdný žaludek, mám hlad, tyho. Količka. No, nebo nějaký kebab ohromný. No, tak tomu se vyhnout, tak to je taky dobrý, jako takhle. Takže to je, mým záměrem je pracovat tady v tom směru, s tím východem slunce, když už bychom se bavili o jednom kambu. Samozřejmě by bylo nejlepší, kdyby ten člověk za mnou, když už by přijel a chtěl vlastně využít tu práci s kambem a to, ten smysl toho očistit se a vlastně vstoupit do toho žluta, udělat ten restart sám sebe, toho těla, toho vědomí, té duše a té mysli, protože ono to pracuje i vlastně na té bázi mysli i duše a zbaví nás to i nějakých jako je, takových obalů, zatížení, tak by bylo super, kdyby to podstoupil tak, jako třeba to dělají ty indiáni s tou dietou během 5 dnů 3x, což ale v našich podmínkách tady evropských není úplně možný, že jo. Protože to už je potřeba si vzít nějakou dovolenou a pracovat takhle nějak. Jo, ale ten, kdo může, tak určitě doporučuji se nad tím zamyslet a třeba to podstoupit takhle v tomhletom rozsahu a tam už to je daleko efektivnější. No. Jo, tak můj záměr je vlastně pracovat s kambem, ať už takhle s východem slunce, tak i delší dobu v horizontu těch 5 dnů. Ideálně potom ještě si nastavit tu dietu, která by byla 30 dní. Tak jako třeba teďka držím já, tak prostě tohle chci předávat dál, protože tak, jak mě to indiáni naučili, tak to můžu předávat dál. A jo, povídej. No jenom to mě napadá otázka, jakoby
už to tady bylo řečeno, jako pro koho to tak nějak je, ale jestli ještě můžeš jako zdůraznit trošku víc, jestli to je pro lidi, kteří jsou jako třeba řešit nějaký zdravotní věci, anebo jestli to je spíš jako pro člověka, který už je posunutý trošku někde, jako že pracuje sám se sebou a chce to ještě jakoby posunout, když to řeknu, na vyšší level, tak pro koho to je jako, jako asi jako nejvhodnější, nejefektivnější třeba? Já bych začal nejprve tím, pro koho to není. To je podle mě možná lepší. Je to mnohem menší skupina taky lidí. Není to pro lidi, kteří třeba mají nějaký potíže se srdcem. Jo, to kambo, jak zvýší tlak a jak se tam začne prostě ten temp, jako je trošku... Není to pro ně vhodný. Jo, ty lidi, kteří měli infarkty nebo nějaký mozkový příhody a toto, pro ně to fakt jako není vhodný, protože tam je prostě to riziko, že by to znova naběhlo. Není to vhodný úplně pro nějaký lidi, kteří mají nějaký jako psychický potíže typu, že to jsou silný psychický potíže, nevím, silný schizofrenie, silný paranoj, že každý den prostě mají 5-10 prášků na tady ty psychické potíže. Úzkosti, deprese, tak. Tohle s takým. Jo, jako je, kambo řeší deprese a úzkosti, ale je to potřeba prostě když tak předem říct a pracovat hodně pozvolna, jo, a nejde prostě... Ten sekret se vlastně nanáší míň, můžeš si dát hodně nebo málo. Tak, dá se s ním pracovat takhle pozvolna, že přesně nastupujeme, jo. Ale není to prostě úplně pro lidi, kteří fakt jako teďka prostě zdobou 15 prášků denně, tak tam je potřeba fakt nejdřív začít pracovat prostě, ať už je to třeba strava, nějaký životní styl a pozvolna jako nastupovat. Tak pro ty to není vhodný. Určitě to není jako je vhodný pro těhotné ženy. Jo, to kambo vlastně jako je zbaví to tělo všeho, co to tělo má pocit, jako že tam do ní nepatří. A co si budeme povídat, prostě ten plod není typický pro celý život. Jasně. Takže to kambo prostě tam hrozí to, že najednou vznikne potrat. To taky není OK. Standardně pro lidi vyššího věku, kde hrozí vlastně vůbec takový ta zástava srdce a tohle to všechno běžněji, tak pro ně to taky úplně není OK. Ale zase se nám dá pracovat s tím dávkováním. Jo, prostě se nedá takový množství, což standardně se děje. Okay, nedáme prostě týpkovi, který neměl, nebo člověku, který neměl v životě kambo, tak mu nedáme prostě 9 teček a nepošlem ho prostě absolutně do nějakého jako stavu, který není připravený. Dáme mu prostě 1 tečku, aby věděl, s čím jako má tu zkušenost. Předtím samozřejmě projdeme si prostě jako teoreticky a budeme o tom diskutovat a řekneme si, co může nastat, co nemusí nastat, aby byl připravený, aby fakt jako věděl, do čeho jde a nebyl zaskočený, že OK, ty vole, tak teď mě najíždí ten tep jako v hlavě, teď cítím tlak, cítím, jak mě hoří hlava, tak aby věděl, že to je jenom běžný. Jo. Když to takhle hezky vysvětlíme i s těma lidma, kteří třeba trpí nějakýma psychickýma potížema, tak pak jako je to u nich OK, jo, protože oni kdyby nevěděli vlastně, řekněme, že tam bude nějaký paranoik, a on neví, do čeho jde, tak tam může vzniknout to, že najednou se propukne ta paranoia nebo nějaká schizofrenie a ten strach z toho vlastně neznám a najednou se zvětší, což není účelný. Takže pokud on bude vědět, jako do čeho jde a bude to poctivá práce a fakt já s ním budu diskutovat třeba hodinu, dvě o tom, co přijde, tak pak můžeme jako do toho jít i společně. Jo, tak to jsou jako skupiny lidí, kterým to není vhodný úplně, který nejdřív ať začnou pracovat prostě na nějakým spánkovým rytmu, ať začnou prostě se soustředit na to, co jedí, jo, ať se víc procházejí, ať se víc hejbou, aby prostě nejdřív dostali nějaké jako životní standardy do pohody a pak třeba můžou jako přistoupit k nějakým takovýmhle věcem. Jo. Mě k tomu napadá jako... konzultovat s doktorem, ale přijdeš a můžu si vzít kambo? tak ti dají prášky na to, že jsi blázen. Dneska jsem byl třeba u doktorky, jo, protože jak jsem se vrátil, tak jsem se necítil úplně OK a vlastně jsem usoudil, že potřebuji vlastně čas jako na zotavení a jelikož ještě jako jsem zaměstnaný teď ještě na full time, tak potřebuji neschopenku, že jsem šel za doktorkou, aby prostě jsme to konzultovali a aby vlastně na to, protože mě no prostě nebudem soustředit pozornost na to, jak jsem se cítil, chci se cítit dobře a chci být zdravý takhle, tím směrem půjdem. Každopádně, jak jsem se slíkl a teď ona mě pozorovala vlastně a dávala mě poslouchala mě vlastně, jak dýchám a toto, tak jsem se slíkl a já mám tady vlastně ty ranky, že jo, teď ona to koukala. Co to je? To máte jako protože jsem jí řekl, odkud jsem přijel, jako, to máte od Indiánů. No jo, to mám od Indiánů.
ona, co to je? A teď jsem jí přesně sami řekla, jako k čemu to slouží. Ona mě vůbec na to nezareagovala. Ona jako už vůbec dál nepokračovala v konverzaci. A bylo no, ne... Od té doby máš ty prášky, teda. Dala mi nějaký recept. Já jsem si to ještě nevyzvedl. Jako... Už jedu bohnice. Jo, jako, takže oni jako doktoři úplně jako nejsou, ale chápem je, jo, ale jo. Oni žijou v logice a v racionalitě a to kambo úplně v racionálním světě nemá moc jako jak to uchopit. Oni se snaží to uchopit, oni ty látky, ty peptidy, který vlastně to kambo obsahuje, nebo ten sekret z kamba, tak jako oni jsou velmi silní a doktoři by ho chtěli využít, ale ještě jako jsou výzkumy a ty doktoři nevědějí moc jako jak to uchopit, takže z toho důvodu jako vůbec pro samotný doktor jako běžný praktiky je to něco novýho. Určitě všichni jako máme tu zkušenost, nebo víme, jak oni ty doktoři jako v té naší moderní Evropě a západu, jak se staví vůbec jako k těm, ať už východním tradicím a léčitelství nebo tomuhle tomu směru, anebo potom jako k šamanismu jako takovýmu a k medicínám indiánským. Jo, a takže jako je naprosto chápu jejich přístup, respektuju ho a určitě neřeší kambo všechno. To určitě ne, někde na místě prostě, pokud je akutní stav, tak šáhnout k doktorům a přijít prostě pro tu pomoc a radu. Ale jsou to odborníci a zasvěděj do nějaký míry, co dělají. A do nějaký míry, pokud prostě, tak to kambo může být učený, no, takže... Super. A teď, když teda skočíš k tomu, komu bys to jakoby doporučil teda? Jo, vidíš to. Komu bych to doporučil? Jednak jsme si na začátku vlastně tam už jsem zmínil ty tři skupiny lidí, které to používají, ty indiáni, ženy, které nemohou otěhotnět, tak tam indiáni prostě to běžně používají, že dají dvakrát, třikrát kambo, jo, nebo ho dávají prostě do té doby, dokud ta žena neotěhotní a ta žena otěhotní. To je první. Druhá vlastně skupina lidí podle indiánů, tak jak to používají, tak jsou to ty lovci, kteří chtějí nabrat tu sílu a chtějí být vlastně připraveni na ten boj. V naší moderní Evropě si můžeme představit, že to jsou ty biznismeni nebo ti lidi, manažeři, kteří vlastně chtějí jít pro tu potravu v úzovkách, pro tu potravu, jinak řečeno pro ty peníze, pro to nějaký postavení, pro ten majetek vlastně. A předpokládám kreativita a prostě pozornost, máš lepší vize a tady to, že pro každého podnikatele nebo zaměstnance, který chce nějakou kreativní asi jako novou vlnu, ne? To by mohlo taky pomoct. Určitě vlastně tím, jak to, neřekl bych úplně jako je vize, že by to bylo to, co by to přineslo ty vize, ale dovedu si představit, že vlastně tak jako ten bojovník, který mu to dá tu sílu, ten indián, který prostě má najednou tu sílu jít lovit, tak tady ten manažer nebo ten kreativec nebo ten člověk, který tady žije v té moderní Evropě a nebo v tom západu, který žije tady v té civilizaci, tak jemu to může přesně dát tu sílu a energii v tom, že to, co dělá, tak může dělat ještě o to silněji vlastně. On se zbaví těch nánosů, který ho vlastně brzdějí na té jeho cestě k tomu cíli a díky kambu vlastně můžou ty překážky odejít a on vlastně může daleko vidět jasněji ten směr a může ty kroky dělat lehčej. Tak jsem to cítil a vnímal já a vnímám to na své cestě. To mě napadá to napojení, jakoby vlastně, že máš a pročištění ty intuice, ale jo, samozřejmě jako neřekl bych, že to je pro ty dravce, co chtějí fakt jako si vydělat co nejvíc peněz, ale je to spíš spojený za mě, jakoby, jak to vnímám, se záměrem pomoci těm ostatním lidem a já jsem dělat tam... nějaký ten projekt vlastně, a kde máš tu sílu, máš tu vizi. Přesně, já jsem tam dal jako tu metaforu v tom slova smyslu, že u indiánů to jsou ty lovci a ti loví jako i tu potravu a pro ty manažery nebo biznismeny jsem to myslel tak, že pro ně je vlastně ta potrava jako i no, to živobytí je zabezpečený prachama. A jinak samozřejmě jako je v nejlepším slova smyslu je to pro ideálně pro ty lidi, kteří mají hlubší záměr v tom, co dělají a dělají něco smysluplného pro tady tu planetu, pro ty lidi, pro tu komunitu kolem ve který žijou a opravdu jako to, co dělají, tak má ten přesah, má tu přidanou hodnotu pro tu společnost. A to je samozřejmě úplně ta nejlepší forma toho, jak využít tu sílu. Jako ten lovec, jako ten dravec, jako ten budovatel, jako ten co tvoří něco. Jo, tak to je druhá skupina. Ten se chce vyhnout takoby třeba, aby neměl snad úplný kalendář politiku a tak. Jo, jo. Tak tady máme tu další berličku. Promiň. Politice ne. Myslím si, že oni mají jako svých starostí dost a mají ten svej jako to, co mají řešit. Já jsem se dostatečných dávek. Já díky bohu si myslím, že tady ty politici, nebo minimálně ti, kteří byli u moci do ještě do nedávna a ti, kteří tady tvořili minimálně třeba ve zbylým minulým
druhé polovině minulého století, jako je ten systém. Takže jako oni jsou tak jako nastavení, že nějaká žabka kambo a toto, že díky bohu mimo ně. I když jako bych jim přál, aby měli klid na duši. Přál bych, a přeju jim, aby měli čistou hlavu, aby byli odprostěni od těch jako ideologických vzorců, ve kterých jako jsou silně zarytí a pak se to projevuje na jejich chování. Tak to jim moc přeju, ale myslím si, že jako je to na huny vzdálený tady to jako kambo. Já si beru medicínu z toho, z Kolumbie a tak. No, ale já ani nechci jako zabíhat do nějakých diskuzí, jako na čem všem bych řekl, že oni jsou jako, no, na čem peče a co je jejich medicína. Jako. Řekl bych, že kafe je jako jejich denní báze a to je to nejmírnější, co oni mají. Jakože no, o čem se můžeme bavit. Ale tím jako nechci vůbec jako nějak vytvářet nějakou představu jim vůbec, nebo jim věnovat pozornost. Díky a ta třetí skupina teda? Třetí skupina jsou lidi přesně ty, kteří cítějí, že jejich tělo třeba by bylo potřeba pročistit. Jejich tělo, že je trošku něčem zatížený a ať už je to nějaký parazit, nějaký vir nebo nějaký nános, prostě nějaký energetický blok, který je třeba prostě na jejich cestě, na jejich životní cestě, tak je třeba zpomaluje nebo jim vytváří pocit stagnace nějaký. Tak pro tady ty lidi je kambo taky super, protože ono vlastně rozproudí tu životní energii a oni díky tomu, že se zbaví tady těch nánosů, těch virů, parazitů a začnou žít ten život vlastně jako v větší čistotě, tak můžou do toho života jít s větší energií, s větší chutí a myslím, že prostě přesně pro tady ty lidi to je jako nejprospěšnější, protože tyhle lidi zažijou jako asi tu největší změnu v životě. Jako člověk, který je zdravý, tak reálně ucítí tu sílu kamba, ucítí tu energii, tu dravost, ale neucítí tak moc, jako když přijde člověk, který třeba má to tělo nějakým způsobem zanešený a dá si tu dietku, dá si ten záměr a udělá tu práci s tím kambem opravdu jako poctivě, intenzivně a odchází s tím čistým tělem. Jo. Určitě to není jako opakovaně, tam si myslím, Indiáni třeba kambo dělají jednou za rok jako očistu, jako takovou jako prevenci, posílení imunity. A kdy se to dělá většinou, v jakém období třeba? Já bych řekl, nebo takhle, jak to vnímám, tak Indiáni to dělají v období dešťů. Protože kambo je žába, která se živí hmyzem a vylejzá většinou ven a vydá a období páření a hojnosti vlastně pro ní spočívá v období dešťů, kdy je opravdu jako hmyzu a toho všeho požehnaně. Takže s kambem, už jenom samotný kambo můžete najít jenom v období dešťů, což je zhruba od nějaký půlky listopadu do půlky dubna. Jo? Znamená to, že třeba týden v kuse prostě jenom prší. To je jako tady, že období dešťů, že 2-3 dny jako prší, dobrý, tam prší týden, měsíc třeba v kuse a prostě jenom vidíte déšť. Ale dobrý je, že kambo vyleze, což to je dobrý, jak jsem odjížděl a všem jsem říkal, a oni, ty vole, ty se budeš mít, jako ty si jedeš na dovolenou, se poplání sluníčko, toto. Já říkám, no ale já tam jedu v období dešťů, tam bude prostě pršet třeba celý období. A oni, ty vole, tak to jako, to si neužiješ. A teď já úplně, ale já tam jedu kvůli tomuhle tomu, já tam jedu kvůli dešti, já tam jedu kvůli tomu, že tam kambo zrovna vyleze, že tam prostě s ním budu přijít do kontaktu. A takže vlastně v období dešťů Indiáni s kambem pracují častěji, protože ho můžou chytit a oni úplně nejsou, oni nejsou toho principu, že by si ho chytli, dali si ho na dřevěnou paletku, ten sekret, a pak s ním pracovali nějak dlouhodobě. To ne. Oni prostě díky tomu, jak v jaký hojnosti žijou, že všechno mají za barákem pomalu, že prostě oni jívají 20 metrů a jsou v džungli a mají tam prostě banány, makašeru, kokosové ořechy, běhají tam spoustu zvířat, které oni si můžou ulovit k jídlu. Jo, tak to kambo prostě takhle tam žije taky hojně. Takže oni prostě udělají 20 metrů, chytnou si kambo, přivážou si ho za nožičku ke keři, ráno stanou, s tím východem slunce si vezmou kambo, dají si kambo a zase ho pustí ven. Jo. Celý ten proces stajitný práce a odchytu kamba je velmi jako opravdu mírumilovný. Takže nemají v kleci prostě jako ne, žabky, ne, nechovají ho. No, právě. Že by prostě byli proti té přírodě, jsou v souladu. Jo, jsou v souladu s přírodou. Většinou to je tak, že oni vlastně přijdou k tomu kambu. Vnitřně požádají a poprosí to kambo, jestli mohou vůbec využít tuto jeho sílu. Požádají přírodu, případně poděkují přírodě za to, že mohou. Dolezou si proto kambo někam do koruny stromu, snesou si ho dolů, tam ho jako uvážou teda za nožičku, je to prostě jako jenom, že tam udělají uzlik, nějak neutahují nic. To kambo tam v klidu prostě vydrží do rána, oni ho vezmou, setřou vlastně ten sekret, poděkují mu, ono ho pustí a to kambo prostě jako nezažije žádnou újmu. Oni se vyhýbají nějakému jako násilí. Jo, takže v období dešťů ty Indiáni to používají tady jako u sebe a u nás, jelikož nemáme období dešťů a máme ty paletky prostě s kambem, na který, jako s tím sekretem, jako kmání, jako kteroukoliv období, tak bych řekl, že
to nehraje takovou roli. Byť třeba bychom mohli vzít v potaz, že jaro je takový období jako toho restartu, té nové energie životní, protože po té zimě, prostě po tom odpočinku vstupujeme do té nové energie, do toho koloběhu vlastně z nového, s tou energií takovou novou a čerstvou, a doporučuje se spoustu půstů držet na jaře, tak bych řekl, že jaro je vhodný období i k tady té kambo práci, k kambo čistě. Super. Já bych se dostal trochu k tomu životu indiánů, protože jsi měl tu čest tam 21 dní žít a být s nima v přítomnosti. Tak jak na tebe působí indiáni? Jak žijou? Co dělají během dne? A jak ses na ně nacítil za tu dobu? To byl silný zážitek. Intenzivní a silný zážitek. Bylo to intenzivnější 21 dní. Teď začínáme sérii 21 podcastů, jo? Já jsem klukům, než jsme začínali, tak jsem říkal, že jako ten popsat 21 dnů by bylo opravdu jako na 21 dnů prostě popisování, jo? Že popsat 21 dnů nejde, jinak možná bychom mohli zkrátit o noci, kde jsem spal, ale indiani nespí, takže my jsme chodili spát ve 4, třeba v 5 ráno a v 9 jsme už prostě byli na nohách, takže 21 podcastů, máte se na to těšit. Možná to 21 minut, pojď. Tak. Začnu tím, co mě to dalo. Jo. Spoustu jsem si toho uvědomil během tady těch 21 dní. Silně se ve mně ukotvila a prohloubila láska a vděčnost k životu, protože jednak jsem vlastně viděl, jakým způsobem tam ty lidi žijou. Ty indiáni, opravdu tohle to jsou indiáni, nejsou to žádný indiáni, kteří prostě by žili někde ve městě jako a žili v panelákách nebo takhle. Tady ty indiáni prostě ještě donedávna žili. Třeba teď se bavíme o kmenu Hunikui. Tyhle ty indiáni žijou na řece Purus a donedávna žili opravdu jako mimo civilizaci. A teď teprve fakt je to pár možná desítek let, co oni se nastěhovali vlastně do Santa Rosy díky tomu, že teď ta civilizace jako je začíná víc růst. Tak i oni prostě se přistěhovali trošku k civilizaci a začali žít trošku ten život. Už ne úplně v jejich tradiční formě, jakože každý den ráno nebo každý večer jdou do lesa a chytnou nějakého makaka, nějakou opici, nějakého krokodýla nebo pásovce. Což mimochodem říkám zvířata, který tam normálně jsme viděli, jako, že fakt chytli prostě jako ty kluci. Což bylo hustý jako vidět. No. Ale žijou už víc trošku civilizovaně. Jo. Zajímavostí je třeba to, že oni třeba se živí i tím, že dělají z korálků náramky, který prodávají. A teď, a to je úplně neskutečný, v Jižní Americe indiáni, třeba kmene Hunikui, ale i Javanava, tak dělají náramky z korálků, který pocházejí z Jablonce nad Nisou, z Preciozy. Jo, takže vy letíte přes celou planetu, abyste si tam třeba koupili za 200 reals prostě náramek od indiána, který tady jako... Jo, takže jako my, vlastně my vyvážíme náramky nebo korálky tam, aby jsme pak kupovali a vyvážili zpátky. Ale má to toho ducha a tu energii těch indiánů, samozřejmě oni tam vlastně mají svoje symboly, které vlastně zvětší na ten náramek a hlavně potom samozřejmě pomůžete těm indiánům v tom, že jim dáte nějaký prachy na, to, na ten život. Takže ve mě to probudilo tady ten jejich, to, že jsem mohl vidět, jakým způsobem tam žijou, co tam jedí, jak vůbec jako mají ten běžný život. Tak to ve mě prohloubilo extrémní vděčnost za život tady v České republice, protože opravdu žijeme v hojnosti a v blahobytu. Jako máme co pít, máme co jíst, jdeme prostě do supermarketu si koupit potraviny. Hele, to oni tam prostě jako nemají možnost takovouhle. Nemají. Jo, jako reálně musí udělat x hodin cestu pro něco a ještě prostě než to dovezou domů, jo, teď otázka peněz ještě, protože oni nemají tolik peněz, takže oni tam jako, my jsme tam třeba jedli s nima rejži a fazole. A to byl denní jídlo prostě, rejži a fazole a my jsme tam třeba potom našli, koupili plato vajec a nějaký rajčata, cibuli, takže nám udělali i salát. A to bylo prostě, to jsou hody, jako to pak, to je oslava. Jo. Je to cenný, velmi cenný. A já jsem si vlastně sáhl na tady tu zkušenost a na to dno v tom slova smyslu, že jsem si uvědomil, jak málo nám stačí k životu, aby jsme byli reálně šťastní. Jo. Reálně fakt, prostě jestli máme střechu nad hlavou, tak jako ty indiáni, kteří tam měli. Jestli máme kolem sebe blízký, přátelé, rodinu, lidi, se kterými můžeme trávit ten čas. A jestli máme jíst, co jíst a co pít, tak máme všechno na světě a jsme fakt nejbohatší lidi. Jo. Víc se potřebujeme. My tady v Evropě jsme trošku chycení do nějakých jako dogmatů, že potřebujeme tamto a tamto, ale až takováhle cesta prostě do tady těch zemí třetího světa, nebo když vidíte prostě ty indiáni, jak málo dokážou vyžít. A ty indiáni jsou fakt jako šťastný. Oni celý den hrajou na kytaru, celý den bubnujou, tancujou, hrajou fotbal, jo,
baví se, oni opravdu jako žijou a z nich cítíte tu energii. Oni nepotřebují tolik spát ani, protože oni prostě jsou napojení na, ten, na tu životní energii. Oni prostě jsou napojení na, te, na tu energii přírody. A vůbec nepřemýšlejí nad tím, jestli jako tamhle nemají na mekáč, nebo jestli jako potřebují jenom KFCčko. To vůbec jako jasný. Jednou za čas oni si vylezou do třeba civilizace, našima je vezme a odletějí třeba s pár lidma do Rio Branca letadílkem, což mimochodem jako je jenom ta cesta do Rio Branca stojí 350 reas. Jo, a teď si on tak, že 350 reas jako pro Indiána. Je fakt hodně. To jako oni... A teď máte to dát třeba za 5 lidí, tak najednou se už to jo? Můžu se jenom za kolik to zhruba třeba přepočet na český? Ale přepočet jeden ráz, brazilský dolar je zhruba 4,1-4,5 koruny. Jo, takhle zhruba. S tím, že mzda, příjem tam je zhruba stejný, nebo jako je plus minus podobný. V průměru tam ty lidi vydělají třeba nějakých... Třeba, myslím, takhle, dám příklad, bavili jsme se sám s jedním člověkem, s jedním chlapem, který pracuje jako dělá ochranku v nemocnici a ten si vydělává nějakých 5, 6, 7 tisíc ráz. Jo, takže přepočtu na nás to je nějakých kolik 20 tisíc zhruba. Jo. Takže jako je, to je podobný, akorát, že oni to mají jednodušší, že tam nejsou ty náklady na živobytí tak náročný, protože oni tam i v zimě, nebo v úvozovkách zimě, oni, když máme zimu, tak oni mají období dešťů, ale v noci tam mají třeba 25 stupňů. Takže oni neřeší nějaký izolace, zateplení, nebo koupa paliva, nebo nějaký... Nemají hypotéky, jo. Barák si tam postaví prostě z pár kůlů, co najdou, nebo z pár palem a dřeva, co najdou prostě v lese. Baráky stojí třeba 4000 ráz, 5000 ráz a už mají jako docela fajn chýši. Není to zděný, není to jako je to ze dřeva, jo, ze dvou stěn prostě otevřený, takže vám tam třeba foukne občas vítr, ale máte prostě kde spát, máte kam zavěsit hamak a máte kde vařit, kde se potkat s rodinou a máte střechu nad hlavou. Jo, takže prostě jako oni nejsou úplně nároční, co se týče nákladu, ale dát 350 těch ráz za tu letenku, za třeba 5-6 lidí prostě a vzít je do toho Rio Branca, to už prostě ty Indiány něco stojí. Jo, teď se bavíme o Indiánech, nebavíme se o místních Brazilcích, kteří prostě jako je žijou ve zděných barákách a žijou jiný život, jako vydělávají jiný prachy. My jsme se bavili a třeba doktor, tak ten tam má prostě jako, to jsou desítky tisíc ráz, který ten doktor tam má. Jako bavíme se třeba o 20, 30, 40 tisíc ráz. Jako on tam bere úplně, jako oproti tady, co bere u nás doktor. Tam doktor je za vodou. Je to způsobený trošku tím, že tam jich je nedostatek a je tam, jelikož jako jsou ty podmínky, jaký jsou, tak ty doktoři tam mají fakt jako práci. To my tady jako tolik práce nemáme s lidma, lidi jsou tady relativně zdraví, tam u nich jako vzhledem k těm hygienickým podmínkám a tomu všemu, co tam mají, tak ne. Ale ty Indiáni jako si žijou fakt takhle, jak si žijou. No. Tyjo, jako, a viděl jsi tam, že by byli smutní nebo že by řešili nějaký jakoby problémy, jak lidi řeší tady, protože víš co, tady v tomhle světě, kde máš všechno, tak najednou právě chceš víc a víc a všude to vidíš, že jo. Deprese mají lidi jenom z toho, že si nekoupí nový iPhone a že nebudou mít nový auto a tam vlastně tohle jako není, tak jestli tam cítíš tu, nebo pocítil tu změnu, jak když ti stačí takhle málo, tak můžeš být šťastný prostě. Já jsem se úplně s těm Indiánama jako o takovémhle jejich psychickým stavu nebavil, takže jako úplně za ně nemůžu mluvit. Můžu teďka říct, jako nasdělit svoje pocity, které jsem z toho měl. Ty Indiáni jsou, oni žijou ještě ve svý nějaký energii, ve svý výchově, v tom, jak žili po staletí. Takže pro ně vůbec jako zžít se a adaptovat se na to prostředí třeba toho kapitalismu, toho začít prostě ty peníze nějak vydělávat, začít s nimi pracovat, úplně není snadný. To znamená, když dám příklad, dneska jim dáte prostě 1000 ráz, mě naběhnou do obchodu, tam si nakoupí jako spoustu věcí prostě pro celou rodinu a zítra už to nemají. Zítra už za váma přijdou, že by potřebovali ještě. Oni úplně nepřemýšlejí dopředu, oni tam prostě ta energie toho ohně a toho větru tak silná, ten element tam je tak silný a to podnebí tomu tak přeje i, jo, že vlastně tam neřešíte něco jako my tady, že jednou prostě za rok přijde zima a my se musíme připravit, ale už soustředíme a už se učíme vlastně ten program v hlavě a musím přemýšlet dopředu, jinak nepřežiju. Oni to tam nemají, oni prostě jako nemusí přemýšlet dopředu. Oni přežijou každý den, pokud si seženou něco malého k jídlu, což tam jako banány a kokosy rostou skoro furt. A jestli prostě na ně neprší zrovna, ale jim nevadí ani déšť, jo. Jako oni to jsou kluci z džungle. A takže oni jsou takhle jako je nastavení a ještě trvá nějakou dobu, než oni se vůbec jako začnou převychovávat nebo respektive než začnou přijímat ty nový vzorce a ty zvyky
z civilizace. To znamená něco jako deprese a nějaký psychický potíže. Já bych úplně neřekl, že tam nejsou. To bych nemohl, to bych jako asi lhal, že by nebyly jako psychických potížích. To je, určitě třeba se s ním někdo potkal, ale řekl bych, že vzhledem k tomu, jak oni jsou takhle nastavení, a když jsem to pozoroval, že oni prostě v sobě hluboce mají zakořeněný ten způsob života, který žili po staletí, tak úplně ta deprese jako je nepřevládá tak moc jako třeba nás tady v Evropě. Jo, protože oni furt jako si ten svůj život užívají. Oni přítomnost. Prostě, no, tu přítomnost, prostě oni fakt furt tam mají tu divočinu, furt tam mají ten les, tu vodu, takže oni víc jsou v té přítomnosti, než by byli chyceni v nějakých těch pastí svých myšlenek na tím, co mají nebo ne. Ale samozřejmě oni tady, jako, už tam mají telefony, mají to tam... To se chtěl zeptat, jo? No, když vnímají ten kapitalismus, digitalizaci a tím, že ty tam máš iPhone a točíš si tam videa, tak oni musí vnímat to, to chci taky, že jo? A tam už by to mohlo vzniknout, tady ta věc, že? Ale na první, hnedka co potřebuji říct jako na začátek, nic se na tam nestratilo, všechno jsme měli, to znamená jako, jsou to velmi féroví lidi a i když třeba by to chtěli, tak to nevezmou od nás. Jo. To je, ať už to byla ta vesnice Santa Rosa s Našimou, anebo potom ta vesnice Mutum v kmenu Javanava, tak nic se nám nikdy nestratilo, všechno bylo na svém místě, neopak nám to třeba donesli. Myslím, jo, možná, a to teď bych vlastně lhal, mám za to, že Tomášovi, tomu kolegu, kamarádovi, který se mnou tam jel, tak mu, ale to ne, že by mu to úplně jako chtěli, že by mu to ukradli, ale je fascinovala láhev na vodu s filtrem. Jako, jo. A je tak fakt jako fascinovala, že asi si ji vypůjčili. A Tomáš prostě přestal mít myšlenky na ní a potom se dozvěděl vlastně, že ji nemá. Jako dozvěděl se, až když jsme odjeli, tak najednou zjistil, že ji nemá. Ale tak jsme využívali mojí, protože jsme tam měli oba dva. Jo, tak, ale OK, tyvo, tak prostě vzali filtr na vodu. To, jasně, jsem, jasně, no. To bych jim klidně jako i koupil třikrát, protože fakt jako ta voda a jak je vůbec kontaminovaná bakteriema, virama, tak to je šílený. Tam prostě, já třeba mám tu zkušenost, že já jsem pil v Rio Branco, v hlavním městě vlastně toho státu, a kde jsem pil vodu z vodovodu a za den už jsem cítil střevní potíže, za dva dny už jsem lítal na záchod, jo, a dostal jsem se z toho třeba dva dny, tři dny. Já jsem se to neuvědomil v tu chvíli, já jsem prostě jako takhle. Já jsem nepil vodu z vodovodu vědomě, oni vždycky vytáhli z lednice jako láhev s vodou v pece a řekli, hele, je OK, jo, je pitná. A já jsem jí pil a pak najednou jsem prostě, když jsem začal mít ty střední potíže, jak jsem říkal, ty vole, proč to je? Teď všechno dělám jako OK. A najednou jsem si uvědomil, že vlastně, hele, kde berete tu vodu? Ano, my to tady natočíme z kohoutku. Teď jsem začal pít zase vodu přes filtrační láhev, nebo přes ten filtr. A dalo se to všechno rychle do cajku. My jsou zvyklí úplně na to mikrobiom. Oni zvyklí, no. Ale otázka je možná, jako je věk průměrného dožití u těch indiánů. Jo, jako je třeba ten Pažatata, jak jsme na začátku se bavili, ten legendární šaman, který ho znají napříč tou džunglí, tak ten se dožil 104 let, což je úctihodný a obdivuhodný. To je fakt jako výkon. Průměrný věk dožití v Brazílii je 75 let. Jo, takže, ale to je průměrný věk i co se týče nějaký vyspělý civilizace. A otázkou je jako průměrný věk dožití u indiánů. To nikdo neví, si myslím, že se to těžce jako dá zmapovat, ale byla by to zajímavá statistika a ukázala by právě na to, jak moc jsou adaptovaný vlastně na to prostředí. Jestli to prostě není, jestli fakt jako jsou adaptovaný a mají vytvořený ten organismus tak, že prostě viry, bakterie jenom to projde, anebo opravdu jestli si neužívají toho života třeba do nějakých 45-50 let, jo, a v 60 už jako třeba jejich život jako končí, ale žili šťastně, protože si fakt užívali život naplno. Tam jde přesně o to, jak dožíváš ten život. Jo, jakou hodnotu vlastně má. Přesně, no, jestli poslední 20 let lítáš za doktorama, jo. A jsi nemocný a už se těšíš vlastně na ten konec. A zas, anebo kvalitní život. No, vlastně teď ještě, abych to doplnil, tak oni furt jako mají ty svoje medicíny. Jo, oni tam foukají rapé, což jako je směs tabáku a nějakého popela ze stromů, což je taková jako je směs třeba na pročištění. Typu rapé murisí je silně uzemňující a pročišťující, jako je rapé, který prostě, když se foukne, tak ten dotyčnej prostě se fakt jako dokáže zbavit let z čeho a hodně mu to udělá dobře jako na zažívací trakt. A pak používají to kambu, takže oni, když cítí, že tam mají v těle nějaký ty viry a bakterie, které třeba vypili z nějaký vody anebo prostě někde něco snědli, tak oni prostě tam dají kambu a kambu to z nich vyžene. Takže... Jasně, no a to určitě ta džungle je plná, tam je všechno, že jo, to je prostě lékárna, ta džungle, takže když tím ty šamani a indiáni umí pracovat, tak tam mají vlastně lékárnu, že? Je to krásný pozorovat, ale jako, co si budeme v naší přírodě, jakože i ve zdejších podmínkách máme lékárnu fakt i v lese, ale je to potřeba znát a u nás jako v té civilizaci jako moderní se vytvořil takový to, že míň lidí se vyzná v přírodě v tom, co může pomoct,
A víc jsme se tak nějak Konovi soustředili a předali tu zodpovědnost za svůj život do rukou těch lékařů. V té Amazonii, jelikož ty lékaři jako nejsou, anebo prostě když chcete někoho vzít k lékaři, no, tak to znamená 2 dny po řece lodí, potom 2 dny po silnici autem, že jo, a teď to stojí peníze, náklady a toto všecko prostě a nemůžete se spoléhat jako je na toto. Vy potřebujete akutně něco řešit. Takže jsme byli svědky toho, jak Rasu, což je jako jeden týpek mladý, je to vnuk mimochodem toho legendárního šamana Paže Tata. A on se o nás, Rasu se o nás aj staral v začátku. On teda byl jako dost vytížený časově, takže to převzal po něm jeho brácha Macíny. Tak Rasu třeba prostě tam měli nemocnou ženu a on vzal pár lidí a jeli v noci prostě do lesa nazbírat pár konkrétních bylin přesně, aby z něj uvařili čaj. My jsme se starali o oheň mezi tím, než oni jako byli v lese a sbírali ty byliny. A pak prostě ty byliny naházeli do kotle s vodou, vyvařili to a pak tím omývali a nebo ještě dávali pít té dotyčné ženě, aby se uzdravila. Jo, že to není jenom, že by využívali rapé nebo kambo, oni, jak říkáš, využívají tu lékárnu, ty divočiny. Já jsem třeba sám zažil to, že naši mamě připravil ozdravnou koupel, takže on tam natrhal nějaký listy, který on zná a ví, že jsou očišťující. Připravil, vlastně vyvařil mě v kotli a pak mě vlastně dal ten kotel nebo tu vodu, abych se s ní omyl, abych vlastně se očistil. Jo, takže pracují s tou přírodou daleko, bych řekl, intenzivněji než my, respektive možná třeba stejně intenzivně, jak někteří z nás tady v Česku nebo v Evropě jako takový, ale ten počet lidí, kteří tam pracují s přírodou a vyznají se v té přírodě, bych řekl, že je daleko silnější. No. Jako v tomhletom rozhodně. Jo, tak to je to, že jak tam... Já to vnímám z toho pohledu, že my jsme tady naučení od našich předků nějakým způsobem a tady ta civilizace už se rozvíjí, že jo, stovky let. A tam, jak říkáš, jak dlouho třeba oni vnímají ten kapitalismus, peníze tam neměli, jak dlouho, to asi nevíš, že jak dlouho tam třeba... Ale jak bavíme se o desítkách let. Jo, ale to je prostě úplně jako novinka. A to se bavíme o kmenu Hunikui, jako když přeskočíme, protože my jsme byli vlastně v kmenu Hunikui, což Tomáš se s nima zná, s našemu se zná 4-5 let a je to mimochodem úžasný člověk. Jako Nashima je fakt velmi silná, velká osoba. Byť je to takový prcek, prostě takový jako má maličko bříško a je takový jako, ale je pro každou prdel, jako fakt je s ním zábava, jo, vtipkuje, je takový jako, ale nepoznali byste, jakou sílou disponuje. Ale potom prostě večer, když začne práce a Nashima dá modlitbu, tak se dějou věci, jako Nashima má extrémní sílu a schopnost záměr a tu energii záměru vložit do toho, co dělá. Ať už je to, že tu energii vložíte do vody, do toho rapé, do jakýkoliv medicíny, anebo jenom do těch činů. Jo, to je, takže fakt jako díky za možnost být s Nashimou a poznat ho. A teď, když bychom přeskočili do vesnice Javanava, kde jsme s Tomášem byli úplně poprvé a dostali jsme se tam tak nějakou náhodou s tím, že Tomáš tam chtěl studovat jejich písně, protože Tomáš studuje písně vlastně jako indiánských kmenů, překládá si je z jejich jazyka do češtiny, aby znal a jejich význam, protože pro Tomáše jednak on dělá Rodu de Rapé tady a vlastně zpívá ty indiánské písně při Rodě de Rapé. A tak on potřebuje vědět, co zpívá, což je úplně jako logický, že jo. Když něco děláme, tak potřebujeme vědět, proč to děláme a potřebujeme to dělat se záměrem, což je jako i nešvar typicky jako je tady v té vyspělé civilizaci, že spousta lidí to dělá něco, ale nevědějí proč. Jenom to dělají, protože jim to někdo řekl, ať to dělají. Jak to udělat, jo. Ale neřeší proč. Řeší, co mají dělat, ale neřeší proč. No a takže to je taková jako... V tomto máme asi s Tomášem podobný, tu cestu, v tomhletom určitě, že my vlastně jdeme k jádru věci a chceme vědět, proč to tak je. A Tomáš třeba takhle studuje ty písně a jde po tu jádru věci, což bylo zajímavý pozorovat, že třeba Hunikui, tak oni, a i třeba Nashima, mluví jazykem Hunikui, jenom mezi svýma, takže oni znají význam těch slov, který zpívají v těch písních posvátných. Javanava, těch už je třeba 150, 200, jak jsme říkali na začátku, takže ty už normálně neznají jako význam reálně svých písní. Jako je tam hrstka lidí, kteří vědějí a znají význam písní, ale jak oni už vlastně nemluví vůbec skoro tím jazykem, je jich málo a vytrácí se ta jejich kultura a tradice, tak oni už mluví portugalsky a hušahu, jak jsem na začátku říkal, že to je fakt velká osoba, tak teď bych mohl ještě vyzdvihnout její práci, za což jsem velmi vděčný. Ona pořádá v hlavní vesnici náčelníka celého Javanava kmenu Tašky, tak pořádá školu pro děcka Javanava a oni tam vždycky jednou za čas jedou, jsou tam třeba celý víkend a Hušahu jim dělá přednášky o tradicích Javanava, o jazyce, učí je mluvit tím jazykem, učí je zpívat javanavské písničky a dává jim jako k tomu nějaký vysvětlení překladu, což je velmi ušlechtilá práce a dělá fakt jako velmi
velmi hodnotnou činnost, protože zachovává ty tradice a předává je dál, což prostě, hele, je jich 150, tyvo, už to prostě jako není. Jo, co to bývá, vole, jak za starých, že jich je třeba tisíce a je to ještě jednoduchý, no. Nebo jako třeba u nás tady, že nás je 10 milionů a ta tradice České republiky, nebo vůbec jako ty kultury, kterou my tady máme v český kotlině jako zarytou, tak je jednoduchý udržet dál. Byť jako je bychom měli pracovat na tom, aby jsme třeba ty tradice zachovávali a určitě na místě jako je dál podporovat a starat se o to, protože když to neuděláme my, tak to nemusí udělat třeba ani ten druhý a najednou přesně to zaniká. Ale tady prostě ten kmen už se dostal do bodu, kdy jim jinýho nezbývá prostě, no. Kdyby to nedělá tahu šahu, tak hrozí, že za 100 let jako nikdo nebude vědět, kdo je, co jsou Javanava. No ale ty se ptal na ten přestup, jako jak dlouho jsou v té civilizaci, jak dlouho, jako jestli už jsou adaptovaný, nebo jak dlouho vlastně byl ten počátek té adaptace do té civilizace. Tak třeba ten kmen Javanava, tak ty žijou opravdu jako na řece Gregorio a oni žijou minimálně den, no, půlku dne na lodi, motorový teda lodi, když bychom pluli na kánoji, tak to je třeba dva dny. Jo, ale oni už teď využívají jako motorový čluny, jako mají kánoji, ale vzadu mají prostě jako motůrek, vypadá to jako něco jako křovinořez, prostě tam strčí jako takovou jako maličkou vrtulku a jedou. A tak ti prostě jako nežijou vůbec civilizace, no. Tam jako, abyste se k ním dostali, tak musíte mít vlastně kontakt na ně, musíte být s nima domluvení a oni pro vás přijedou do přístavu, kde vás vezmou a odvezou vás vlastně půl dne po té řece proti proudu někam k sobě. A jak si s nima domluvíš, jako, když nemají tady ty technologie? Hele, je to zvláštní, oni mají, já nevím, jak to dělají, to jsem ještě nepochopil, protože já jsem totiž měl normálně data, já jsem měl operátora, já jsem tam měl koupenou jejich SIM kartu, ale neměl jsem tam normálně signál, tam není signál, jakože reálně, ale oni tam mají Wi-Fi. Jo, ale to je zvláštní, prostě jako vy tam jedete a teď se prostě jako mimo civilizaci, půl dne, den, deal vůbec jako od civilizace a najednou tam vidíte satelit. Baráček a satelit. A pak to jsem přišel... Elon Musk, víš, no, ten tvůj nový projekt. To jim tam Tomáš říkal, že existuje jako satelit od Elona Muska, prostě jako, že Musk už vytvořil tady ten projekt, takže jsem píchnul to zase satelit a jo, a něco taky. Ale vysvětlujte to prostě lidem, asi kteří... Kde je Elon? Jo, a kde je, jo, kde je Musk. Jako. Ale mají tam Wi-Fi. Nějakým způsobem jako tu Wi-Fi tam mají, ale ty data tam fungují tak prostě, že opravdu, jako když se připojíte třeba v 5 ráno, kde tam není celá vesnice napíchla a jste tam díky bohu sám. Reels ty, Instagram, Facebook. No, tak, ale Reelsy by trvaly třeba nahrát, anebo jako zčeknout třeba, nevím, půl hodiny na Reels, jakože to už je fakt velký objem dat, jo. Jako třeba 5 minut, v 5 ráno ve 4 ráno čekáte 5 minut třeba na jednu zprávu. Ne, bych třeba, asi mají třeba nějaký, jako někdo má třeba rychlejší síť, ale jinak data tam nejsou, jako nemůžete zavolat, oni tam mají vysílačky, z vesnice do vesnice mají používat vysílačky. Elektřinu tam mají, ale to používáme agregát, takže tam prostě mají centrálu, kterou dotujou prostě naftou nebo benzínem a jedou. Jo, teď si představte, že benzín stojí docela jako raketu, protože ty společnosti, které tam prodávají benzín, vědí, že to je jako komodita, kor takovýhle jako džungli, takže oni zaplatí dost. A když nemají benzín, tak se vlastně ani nedostanou z vesnice nikam jinam. Takže benzín jako je velká silná a cená komodita. A ty kmeny Javanava nebo ty vesnice Javanava prostě nežijou vůbec jako civilizaci. Oni jednou za čas, jednou za týden, jednou za dva týdny udělají třeba výlet jako do civilizace. To znamená přesně, jak jsem říkal, půl, tři čtvrtě dne plujou na loďce do přístavu, tam si zaplatí auto, jedou celý den nebo půl dne třeba někam do většího města. Tam udělají nákup všech věcí, že prostě naravou celý auto. Pak to prostě zase dají na tu loďku nebo na dvě loďky třeba, protože to je ohromný nákup a jdou zpátky. Jo, jinak oni nejsou jako vůbec zainteresovaný nebo nějak jako adaptovaný na civilizaci. A spíš si drží vlastně tu vnitřní bohatství nebo tu vnitřní integritu. Jo, spíš jako jsou takový, jako že jsou sami u sebe a maximálně třeba berou turisty, kteří tam letějí na nějaký diety, ať už je to v podobě ayahuaskových diet nebo nějakého očištění jako je skrze medicínu. A nebo třeba právě tu kambu dietu. Jo, tak ty turisty tam normálně přijmou, turisti si normálně zaplatějí a jsou tam prostě 30 dní. Ale to zase nejsou úplně ve vesnici jako takový. My jsme s Tomášem měli extrémní štěstí. My jsme domluvili prostě to, že jsme mohli být součástí té vesnice a viděli jsme, jak tam žijou ty indiáni místní s tím jejich životem. Jinak normálně klasický turista nebo jako je ty lidi, co tam jedou za dietou, tak oni jsou ještě mimo vůbec tu vesnici Mutum nebo a mají svoje dietní místo, kde prostě mají jako maličkou chýši.
a v ní si tam jako hově a prostě nic nedělají, jenom dostávají jídlo, pití a jednou za čas prostě někam jsou přemístěný. Hmm. Jo, takže my jsme byli opravdu ve vesnici a viděli jsme ten jejich každodenní život, což bylo super sledovat, jako fantazie. Tam právě jsem viděl třeba to, jak kluci večer vypadli na lov a najednou se vrátili. Měli metrovýho krokodýla, jo, metrovýho pásovce a tři paka, jo, což pak... Co jsem vás vlastně před natáčením jsem vám říkal, že vám chci říct příběh o paku. Hele, to byla dobrá story. Jo. Moje první chytání kamba. Šel jsem, večer jsem byl odvezený prostě Tomášem, domluvili jsme, že půjdu s místním indiánem prostě chytat kambo. Já jsem toho indiána neznal, večer mě prostě odvezli z vesnice po proudu 100 metrů, jako je na protější břeh, právě k mámě toho Rasu a Macíny, který se o nás starali, a ta máma to vlastně byla dcera toho páže tata, toho šamana legendárního, což bylo prostě i pro velká ikona, jakože to jedna z mála osob, která uměla tradiční jazyk Javanava, protože páže tata nemluvil portugalsky, mluvil jenom svým jazykem Javanava a jeho dcera vlastně mu dělala překlad do portugalštiny, když někam vycestovali. Jo, takže vlastně a ta jeho dcera, ta máma vlastně Macíny a Rasu, a tak měla přítele a ten Macíny, ten její vlastně syn tý mámy, tak domluvil s přítelem, s jejím přítelem, že se mnou půjde v noci chytat kambo. Jo, takže oni, a že oni mezi tím Tomáš a Macíny, že si odjedou do vedlejší vesnice, tam probíhala ceremonie, zpívali, hráli a tak. A Tomáš právě chtěl jako poznat tu kulturu a chtěl vědět, jak ceremonie probíhá i ve vedlejších vesnicích tradičním způsobem mimo turisty a prostě jako opravdu. Takže oni mě večer odvezli někam prostě takhle jako do džungle, teď jsme tam šli jako nějakou dobu, třeba 5 minut jako jejich chůze. Došli jsme k jednomu baráčku úplně uprostřed džungle, jakože absolutně tam nebyl jiný baráček, úplně odřízlý. Teď oni tam něco řekli, blablabla, a odjeli pryč, odjeli na celou noc pryč, jo, a mě tam nechali. A teď já si říkal, ty vole, tak to je dobrý, vole. Tak, ale jednak jsem prostě půlku dne, vole, jenom po řece někde, vole, úplně v džungli. A ještě k tomu jsem teďka extrémně úplně odřízlý od všech svých věcí. Mám tady prostě jenom čelovku a telefon. Telefon mě byl úplně k ničemu, protože tam není signál. A jsem tady s nějakým týpkem, ty vole, který vlastně neumí vůbec jako anglicky. A já zase neumím portugalsky, že jo? Takže naše dorozumění bylo takový, jako že jsem měl překladač, který jsem si stál do offline verze a vždycky jsem tam něco naťukal, jo, a bylo to prostě takový, jako že jednoslovný dorozumívání prostě. Nic moc, jako jsme, ale tak nějak jako člověk, když může a umí mluvit srdcem nebo jako rukama, tak se dorozumí nějak jako do nějaký míry. No a tak, takhle jsme čekali, zhruba 11. hodina nastala a my jsme šli do lesa teda chytat to kambo. Ale teď jsme vyšli do toho lesa, do toho pralesa, do té džungle. A ten týpek, že jsem si vzal tu mačetu, vyzbrojený prostě, jak svině. A já si říkal, ty jo, tak to je dobrý. Tak jako, jednak jsem úplně fakt odřízej od té civilizace. Mám tady ten mobil, který mě úplně k ničemu. Tomáš je úplně někde, Bůh ví kde, ty jo. A tady týpek, vole, který nevím ani, jak se jmenuje, jde s mačetou se mnou do prostřed džungle, prostě uprostřed noci, jo. Tak tohle bude jako docela dost hustý zážitek. A tak jsme šli, on vypadal, že ví, co dělá. Vypadal fakt jako, že ví, co dělá. Takže jsem mu důvěřoval, ale... Hlavně se tvářit vím, co dělá. Jo, jo. Přesně to jsem si... za mnou, sakr. To jsem si přesně říkal. Ale on vypadá, že ví, co dělá, ale doufám, že to nehraje. A i kdyby to hrál, já mu chci věřit. Ale byl jsem fakt jako, že jsem, co on krok, to já krok, že byl jsem mu zaprdelý prostě půl metru, metra a vždycky mu někam posvítil, tak jsem tam taky posvítil. Jo, a já jsem to samý, co on prostě. Jo. Teď já jsem vůbec do té doby, čekaj, do té doby jsem vlastně viděl jednou kambo, ale vůbec jsem nevěděl, jako jak v džungli se chytá kambo, že jo, takže jsem jenom koukal na něj, já jsem fakt jako to, co dělal on, svítil jako při zemi, tak jsem svítil taky při zemi, že, abych vypadal profesionálně, jako on stínoval. Oh, tam jenom, dělal si něm blbce, že jo. Občas zakroutil hlavou, protočil panenky v očích. A... No a tak jako tak jsme šli a po půl hodině, po 3/4 hodině jsme se jako, jsem se otrkal, takže už jsem jako začal mít vzdálenost od něj, už jsem třeba šel jako půl hodiny, teda půl hodiny, už jsem šel třeba frér už jsem šel jako třeba 30 metrů i od něj, jako, a to už bylo fakt hodně, jako, už jsem viděl jenom v dáli prostě, jak ta baterka svítí a tak. A třeba tam byla chvíle, kdy on se zastavil a já vedle něj a on říkal, OK, dobrý. A já jako, co bude? A on teď začal, že portugalsky, já jsem vůbec nerozuměl, překladač vůbec, to na něj s tím moc jako nepracoval v tu chvíli. Ať si sednu. Tak jsem si sedl, on se jaký sedl, teď on vytáhl tabák, jako si stočil tabák, zasl baterku, teď nám jako, jo, a zasl baterku taky, jak jsem zasl taky, a on si zapálil a seděli jsme tam v džungli. Teď já, co se bude dít, že jo, a nic. A jenom jsme čekali.
Prostě jsme si sedli v džungli, tam ta divočina, tma, já pojem, tak to je super, tady jsem s týpkem, který prostě má mačetu, vůbec ho neznám, nevím, musím mu důvěřovat, protože nic jiného mě nezbyde. Jsem v džungli, tyvo, tady prostě běhají jako jedovatí hadi, pavouci, jsou tady jaguáři, polovina těch indiánů má takhle náhrdelník, jako mám já, ale místo tohohle toho kusu, jako je, tak oni tam mají zub, že? A to symbolizuje jejich jako sílu, takže polovina indiánů prostě se střetla s nějakou šelmou, kterou zabili a pak si z ní vzali ten zub, že? A mají to jako symbol a teď já úplně, no tak super, no tak já jsem tady prostě jako takhle a tak on se jsme jako tak on dokouřil, že? V pohodě, super, a teď jsme vstali, udělali jsme pár metrů a pak to začalo. No z ničeho nic, jako, já jsem už jako, zase byl třeba 15 metrů od něj, možná 20, a on na mě, paka, paka. A teď já nejde úplně, co chceš, vole. A teď on měl tu baterku a teď jako, tak jako svítí, takhle už jako, a jdu k zemi. A teď on se sám přikrčil, takhle, paka, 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 paka. A pak už je, ty vole, co po mně chceš, kámo, já vůbec nevím. A teď, tak jsem se taky přikrčil. A on začal svítit tak jako při zemi, tak jako tam, tam, takhle. A furt svítil při zemi jako, jo, a vypadal jako docela, že už jako, že to nemá pod kontrolou úplně, jako vypadal docela vyděšeně. A opa, oh shit, jo, tak je to tady, hej. Ty jsi říkal třeba týden, dva týdny jsi tady liboval a říkal, ty vole, že jsi doteď nepotkal žádného predátora, že bys chtěl potkat ty džungle jako něco, co tady jako symbolizuje tu džungli, že jo, pavouky, hady, jo, jaguáry, pumy, prostě něco. A zatím jsem všechno, co jsem jako je jmenoval, ať to je krokodýl, pásovec nebo papoušek, tak všechno to bylo zabitý, že všechno to mě sloužilo jako potrava. A tady ty divoký šelmy nebo zvířata jsem neviděl prostě jako ty. A si říkám, no a je to tady, vole. Týpek prostě, vole, jsme někoho potkali, že teď paka, vole. Co to znamená paka? Tak jsem vytáhl telefon a začal jsem to jako, že na překladači, vole, co to je paka? Teď jsem přál jsem si, aby tam nebylo třeba nej... Siri, co to je paka? Jsem si přál, aby tam nebylo třeba puma, jaguár, jo, nebo tygr, no. Aby to bylo v pohodě. A díky bohu překladač to vůbec neznal, jo. No nevím, jestli bylo díky bohu, ale a tak jsem prostě byl v tom momentu úplně hauši, tak je to tady. A teď ten týpek furt dal, paka, paka. A teď nám je ukázal, paka, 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 paka. Furt takhle dokola, úplně, pane bože, já nevím, já nevím, co pojít. A teď on do toho furt ten přikrčení, takhle furt koukal. Tak a já říkám, oh shit, OK, tak třeba mě říká, ty vole, že mám jít dál, protože on pak ukazoval takhle jako, ať jdu. Tak já jsem nejdřív udělal pár kroků k němu a on... Tak jsem se otočil a udělal jsem pár kroků dál a říkám, ty vole, takhle já na to fakt jako, za to nemám zapotřebí, já na to sedu. Já jdu prostě jako reálně se vracím do té chýše, odkud jsme přišli, i když nevím vůbec kudy, že jo. My jsme byli úplně v džungli, já jsem nevěděl. Tak jsem se otočil a udělal jsem třeba 3-4 kroky jako je dopředu. S domněním, že uteču tomu paka, nebo tomu něčemu, co on říkal paka, že jo. V představě, že to je něco, nějaký predátor. Takže teď jsem udělal ty 3 metry a najednou jsem se ocitl v prostoru, kde ohromnej strom po levý straně s pichlákama, po pravý straně keře s pichlákama a přede mnou tak hustá džungle, vlny a to všechno, že tam nešlo nic kam dál, že jo, říkám, tak jsem prostě v koncích. Tak jsem skončil. Takže teď mě nezbývá než nic jiného, než prostě se skrčit, svítit tou baterkou tak jako ten týpek a přát si, že přežiju. A tak jsem to udělal, že? Tak jsem se skrčil, tak jsem takhle svítil jako von, že teď jsem tam, v domnění a už jsem jako říkal, ty vole, tak teď bude ten moment, kdy já posvítím na to místo a tam se zjeví ta hlava toho predátora, že jo, a teď už, jak to bývá v těch filmech, nebo jak to známe prostě, že najednou se tam objeví prostě ta hlava toho predátora a jde to po vás. A říká, no tak teď to nastane, že jo, teď prostě, ty vole, tady uprostřed džungle, jo, úplně z kapu a budu tady prostě na pospas, nikdo mě nenajde ani, že jo, nic. A jsem tam takhle jako svítil všechno toto a hele, po 5, po 10 třeba minutách takového jako intenzivního pocitu prostě to ustálo, ten indián najednou jako začal být zase v klidu. Já jsem k němu teda jako nějak jako se doplížil a dohopsal jako v domění, že budu v bezpečí víc s ním, protože má tu mačetu. Jenže ten týpek najednou udělal to, že vzal tu mačetu, takhle jí strčil pod klacek a šli jsme bez mačety. A na něj úplně, oh, kámo, amigo, amigo, ne? No, a ukázal jsem mu na tu mačetu, to nebudem potřebovat, jako, hej, kámo, fakt, jako, mačetu ne? Jseš si jistý? A on, no, v pohodě, jako, jo, a já to furt jsem ukázal na tu mačetu a teď, a on šel dál bez mačety, že jo. A potom se pro ní vrátil, asi po 15 minutách. Pak jsme samozřejmě po 3 hodinách našli to kambo vytížený, pro který jsme šli, jo. Který potom ráno jsem vlastně s Tomášem, jako, měl od toho náčelníka Macínyho. A
normálně v klidu. To pako, nebo ta paka, nebo co to bylo, tak to už to, ta situace už se uklidnila, normálně jsme přišli zpátky, jako jo, a já jsem říkal, tyhle super, tak tohle bude story, tyhle, tak to prostě budu velmi moc vyprávět prostě o tom, jak jsem zažil takovýhle drama, vole. A jak jsme tam, a teď jsem se jenom přál, abych prostě, až se zeptám někoho, co je paka, tak aby mě řekl, že to fakt bylo prostě ohromnej predátor, aby to byla fakt šelma, aby to bylo něco, jo, jaký velký zvíře. A on jenom říkal, že jsem paku, já jsem se ztratil. Já jsem paku. Víš dom. Jo, no. Ale co to bylo teda? Ale maličko jako ještě jo, trošku doplním, jako, že jsem přišel k tomu Indiánovi, tak jako maličko byl překvapený. Jako z mýho chování byl maličko mimo. A já jsem se druhý den prostě vstal a teď jsem šel za Tomášem, říkám, hele, prosím tě, stala se mi taková situace. Teď jsem popsal to, co jsem popsal vám. A ten týpek na mě furt volal, vole, paka, paka, vole, paka, paka, pako, paka, paka, paka. A ukazoval něco. A já doteď nevím, jako, co to je. Mohl bys prosím tě jít za tím týpkem a zeptat se, co to je? A on tak jako odešel, Tomáš na snídaní, a pak přišel a říkal, no hele, mimochodem kluci byli jako je na lovu přes noc a chytili zajímavý zvířata. Běž se na to mrknout, kámo, protože budeš překvapený, jako chytili krokodýla, což jsem vám vlastně říkal, toho metrový krokodýla, metrovýho pásovce, a pak chytili ty tvoje paka, vole, který to mají tam tři paka, tak se na ně běž podívat, vole, co to je. A teď jsem tam přišel, on jim samozřejmě řekl tuhle tu story, všechno, vole, jim tam už jako mezi tím řekl, že protože Tomáš, jaký, on má státnice z italštiny a ona italština a portugalština je velmi podobná. A on už jak tam jezdí 4 roky, tak už umí jako je portugalsky nějaký jako je docela dobře. A navíc ještě se učí jako je ten tradiční jazyk hunikuji, takže i třeba našemu se občas baví jako je v jejich jazyce. Takže on jim mezi tím řekl tu story, co se mně odehrála v noci a mě poslal, ať se podíval na ty paka, že? Tak jsem tam přišel. A teď na to koukám. A to bylo dobrý, protože jednou jsem před sebou viděl takovýhle hovada. Ale byly to takovýhle něco jako přerostlý nutrie. No, prostě nové přerostlý krysy, který prostě jako je nějaký hlodavci, něco fakt jako nutrie nebo ondatra tady, ale něco větší. A lidi si když tak můžou vygooglit, když tam dají pako, nebo jo, něco, myslím, že to je pako nebo paka. Abys to nevyběhl ty jako pako. Teď, ano, po tady tom zážitku, teď tam vyběhnu já. Ještě s tou fotkou, jak si mě ten Indián. Velký pako z Brazílie. Taký Facebook Indián, který si tam prostě dal, hele, podívej, vole, evropské amigo, pako. Totální pako, vole, v džungli. No a fakt nakonec to bylo prostě takovýhle jako nějaký hlodavec a ty Indiáni, kteří tam byli, vole, při tý snídaní, tak se mi smáli, brutálně se mi smáli a posmáli mě, že já jsem tam, vole, takhle plašil z nějakého takovýhle zvířete. Já jsem to samozřejmě taky posmál, že, protože to je, hele, umění je si udělat fakt jako sranu sám ze sebe, že jsem to taky smál. Neviděl jsem ku podivu toho týpka, který tam byl se mnou v té džungli a jsem rád, že jsem ho neviděl, protože si myslím, že ten by mě úplně posmál nejvíc, jako ze všech. A tak tohle byl jako mega zážitek, no. Jako... Paka. Tohle jsem jako smál třeba ještě 3 dny potom a ku podivu vlastně nám se stalo to, že ten večer toho 28. než jsem šel vlastně s tím týpkem chytat kambo, tak se Tomáš připojil na Wi-Fi, na internet a přišla mu zpráva o tom, co se děje tady. Byla trošku maličko jako víc dramatická, než jako doopravdy byla, ale bylo nám jako je řečeno, přišla nám zpráva ve stylu, že tady jako je válka v Evropě, což jako je byla, že Ukrajina a Rusko je tam, jako je ta válka je. A mimochodem jako je přeju, posílání tam fakt jako, aby co nejdříve tam byl mír a klid. Akože tam nám přišla zpráva o tom, že tady v Česku vyšlo v médiích i ta zpráva, že máme být připraveni na evakuaci a že do 30 minut prostě máme být schopni se někam jako ukryt a máme mít baťoch s nejnutnějšíma věcma, že jo. A tohle, když vám přijde do džungle, kde prostě nemáte připojení na internet a nevíte, co se děje, tak jako... Je to docela dramatický, protože najednou jste odstřížený od čeho a máte tam tu rodinu a teď myslíte jako je na to, co s nima je, když je takováhle situace a to všechno. Já jsem se přesto jako třeba přenesl, jako je, dejme tomu přes nějakých půl hodiny, kde jsem si prostě řekl, hele, OK, nebudu s ním prostě pracovat tady z toho místa, s tím nic neudělám. Jdu si dál zatím svým záměrem na té své cestě prostě jako i kamba a budu dál věnovat prostě tu pozornost kambu, protože není potřeba věnovat pozornost něčemu, co nemá smysl. A tomu budu jenom věřit, že prostě až přejdu domů, takže to bude dobrý. Zároveň, ale samozřejmě tam byly myšlenky, že ty vole, prostě už nemusíš třeba někdy vidět jako svoje rodiče, svoje nejbližší, svoje přátelé. A to byl jeden z momentů, jak ty se ptal, jako třeba co mi to dalo, tak nebo co jsem zažil, tak třeba tady ten moment mě hluboce prohloubil, jak jsem říkal, už vděčnost, ale i lásku k nám všem, jako je hlavně k vám, k mým nejbližším lidem, ke kamarádům, který mám jako ze srdce rád, protože najednou jsem si uvědomil, jak
jak ten život je krátký, jak je život nevyspytatelný, jak ze dne na den se můžeme ocitnout v situaci, kde prostě... Pak tě chce zabít a pak... Mě chce zabít, pak... pak tě chce zabít rodinu někdo. Jo, takže to je fakt jako tak... Prostě jsem opravdu najednou ucítil opravdu hlubokou lásku, kterou už na věk jako je v tomhletom srdci a v tomhletom životě mám. A úplně neskutečně jsem byl potom rád, když jsem mohl bavit se s mámou, babičkou, s váma. Že tady můžu s váma být, proto jsem na začátku říkal, že jsem fakt mega šťastný za to, že s váma tady jsem, protože to je fakt prostě úplně boží. Jakože být se svýma blízkými a trávit svýma čas. Ale co jsem chtěl říct, tak po tom paku a druhý den už jsem si vůbec nespomněl na to, že nějaká válka nebo nějaká takováhle informace je. Jo. To už prostě jsem se 2-3 dny jenom smál zase tomu, že jsem prostě naletěl a že jsem se takhle prostě sám vyschýzoval na nějakou dobu v lese. Ale jako chápu tě. Nebyl bych na tom jinak. Ale přesně jako představte si, že jste prostě v džungli, kde ten týpek má tu mačetu, si řeknete ty vole, jako proč má mačetu, jo? A tam ještě vám řeknu prostě, hele, bez mačety nechoď do džungle. Každý indián tam prostě má, nebo každý druhý indián tam má ten zub z toho nějakého predátora a machruje na vás, ty vole, jak zabil tygra, pumu a že tady ten má předky z jaguárů, jo, a že jich rod je prostě z pumy a takovýhle různý věci a z leoparda, jo, je to jedna část rodiny třeba jsou, jako je leopard nějaký a druhá část rodiny nebo jiná rodina zase jako má tradici v jiným, u jiného zvířete, u jiného druhu leoparda a teď oni jako jejich tradice, aby ukázali třeba svoje mužství, tak oni třeba jdou do té džungle a je potřeba, aby ulovili to zvíře, jako tady toho dravce. A pak třeba, když ho přijde, jo, tak se projevuje mužství. To, tak jako se to o tom vypráví, že ty... Bylo v tom 300 ta Sparta, jo, že jo. Potom... Přesně, to mě taky napadlo. Přesně, jako je tak, jak to tam bylo, prostě, že vyslali krále, Asoký, jako, že... nebo nějak tak se jmenovala ta výchova. Jo, jo. Hodně drsná výchova. Drsná výchova, tak tohle tam je taky. Jako, tak to tam je prostě, že ne úplně jako třeba v 10 letech, ale opravdu, aby ten dotyčnej se stal mužem, tak třeba potřebuje, aby vyšel do džungle a ulovil nějakého predátora. V jiných částech třeba džungle v Amazonii mají tradici takovou, že oni nazbírají mravence, udělají takové rukavice z listí, to vám vyprávím jenom z videa, který jsem z dokumentárního videa, který teda natočila ČT2, což si myslím, že je docela seriózní jako dokument, že to je fakt. Že to jsou kvalitní záběry. A udělali takovou rukavici, do toho nastrkali ty mravence a způsob, jakým ty lidi, jakým ty děcka, ty chlapci přecházeli do mužství, do toho muže, tak bylo tak, že vlastně oni jim strčili ty ruce do těch rukavic s těma mravencema a oni je kousali a takhle prostě tancovali s těma rukavicema na rukách půl hodiny a měli úplně brutálně dokousaný ruce, že? A to byla bolest, ten reporter tam zkoušel a to byla bolest úplně jako, že jeden mravenec a úplně a ty kluci vole, prostě to tam měli půl hodiny, už třeba omdlívali, teď druhý je drželi, takže oni to mají takovýhle jako rituály, no. Tak jako to jsou jako velmi silný zážitky. Ta paka, tyhle, to mě jako dostalo, no. A pak ještě jako jeden, a to byl velmi silný, ono jako těch zážitků, ale každý moment tam je silný, jako je takhle, jak jsme říkali na začátku, to je jako na 21 podcastů a mohli bychom rozebrat každý den, jo, ale ještě bych třeba ještě jeden, co bych chtěl zmínit, jako fakt velký, a co měl pro mě, teď bych odskočil od Indiánu, ale pro mě velmi cenná zkušenost, tak já jsem měl 9. března narozeniny. A byli jsme vlastně z 8. na 9. března jsme byli vlastně u našimi, už se loučit a našima aniž by věděl, že mám narozeniny, tak mě dal indiánský jméno v jejich jazyce a dal mi jméno Jub, psáno Jube s Y místo J. Takže Jub a pro mě, i když on mě nebude rozumět, tak díky našimu za to, že hajra našima. Nebo dostane se to k němu ten podcast. Já mu to pošlu a řeknu mu, hele, jo, nějaká 30. minuta, to si půst prostě. Jo. Ze zbytku nebude rozumět, ale hajra našima. Jo. Para Džub. Takže dal mi jméno Džub, což v jejich jazyce znamená hrozný škrálovský a hrozný škrálovský se v jejich tradici spojuje s posvátnou rostlinou nebo respektive liánou ayahuasca. S celým tím, s celou tou ceremonií a hlavně s tou medicínou jako takovou symbolizuje tu sílu a tu moc, kterou ta ayahuasca má, kterou vlastně používají. Ona tady v Evropě třeba ta ayahuasca je dost profanovaná jako takový ten název jako nějaký jako psychoaktivní drogy, nebo jo, tak můžeme se o ní bavit jako o huny, jak tomu říkají třeba indiáni. A oni vůbec nevnímají tu ayahuasku jako takovouhle jako látku, jak to třeba tady vnímají jako v Evropě. Byť nechci jako úplně házet všechno do jednoho pytle.
je tady spousta lidí, kteří to vnímají jako na medicinální úrovni, ale ty Indiáni to používají čistě k té medicínské úrovni, nebo na té medicínské úrovni, k formě léčení. A ten hrozný královský je spojený právě s tou ayahuaskou a je to jejich nejposvátnější prostě symbol a nejposvátnější zvíře. Hmm. Takže já jsem fakt jako prostě rád Našimovi za to, že on to tak cítil, protože on mě říkal už na začátku, že by mě chtěl dát nějaký jméno, ale že neví a necítí jaký. A že poprosí prostě přírodu o to, aby mu ho dala. Jo, a nakonec vlastně mu přišlo tohleto jméno. A navíc bylo prostě to 9. jako je března, jako je na mý narozky. A on nevěděl ani, že mám narozky, ty vole, protože já jsem to potom napsal, že druhý den potom jsem mu to napsal, tak úplně, dobrý, to dobrém. Jo, a no, synchronice jak svině, jako, a to si vezmem, hele, a to když jako zaběhne do synchronicity, já jsem něco psal na Facebook, kdo by chtěl, tak ať se prostě podívá na můj Facebook nebo na Instagram, tam jsem se rozepisoval jako i víc a i k některým věcem, ale třeba tohle, nebo případně kdyby chtěli Kambo, tak se můžou se mnou spojit, jako je to ideální. Nebo jsem teďka vlastně zakládám web pelik.cz, kde budou případně zprávy o Kambu. A tam si ty lidi můžou dočíst jednak třeba o Kambu, jednak se jmenu třeba Joze, takže tam budou další jako i, ať už to jsou retreaty nebo nějaké činnosti jako je v zájmu jogy, ale i dalších aktivit, které jako je pořádám. No a co jsem chtěl říct, tak ta synchronicita, to jsem vlastně na Facebook jsem to vůbec nedal, ale je to úplně neskutečný. Hele, 9. března mám narozeniny, na to jsem dostal vlastně to jméno. Na hotelu jsme byli, protože jsme byli i na hotelu pár dní a ten hotel měl číslo pokoje 405, takže když spojíte ty čísla, tak to je 405 a je to 9. Já jsem dostal od vlastně kmene Javanava 4 a 5 teček od Kamba. Jo? A když vlastně, já ukážu ještě, protože v den odjezdu nám úžasná osoba Mukany dělala Malby? Jo, hele, mikrofon. Jo, nebo to hoď za to. Já si to dám takhle sám. Je úplně dobrý. Nám dělala malby, pintury, posvátný vlastně ochranný malby na ruku, což je vlastně takováhle malba. Mm-hmm. Tohle je vzor právě Hrozníše královského, což teda už není synchronicita. Tomáš jí řekl, že jsem dostal včera jméno Jub, takže ona ho udělala. Ale mrkněte na to, protože tady je, když se to spočítáte, jsou 4. Počkej. Tady to je 4 a 4 a jedna uprostřed a zase to je 9. Jo, a najednou prostě ty 9, furt to tam jako kolovalo. A ta extrémní synchronicita prostě v tom, jakože, a já nemůžu říct, že bych byl pověrčivý, nebo že bych si nemůžu říct, že úplně jako jsem pověrčivý nebo nějaký jako numerologie a toto. Hele, já si zakládám na přítomnosti a mým záměrem je žít v přítomnosti tak, aby jsme si tvořili tu realitu podle sebe, že jo? Aby jsme prostě byli, protože my jsme četli, nevím, jestli ty Honzo četl, ale rádi určitě četl myšlení bohatství. Jasně, no. Že jo, četl jsi to taky. A tam byla jedna krásná, skvělá myšlenka, která je úplně famózní a myslím si, že každý by se jí mohl a měl držet. A to byla, že jedinou absolutní kontrolu máme nad svým vědomím, nad svýma myšlenkama. A tohle je prostě to, co mě baví a s čím chci jít dál do života a co chci sdílet vlastně s lidma. A moje práce spočívá vlastně v tom, abych, když už s někým jsme, tak aby jsme se inspirovali v tom, že máme kontrolu nad svým vědomím. Jo, takže nějaká numerologie, nějaký předpovědi a toto OK, hele, ty lidi tomu věřej, nespochybňuju to, ať to dělají, dobrý, ale myslím si, že ta skutečná kontrola je nad tím, co se odehrává jenom právě teď, v tenhle moment, nad tím, jak nad tím uvažujeme, jak nad tím přemýšlíme a od toho potom se odvíjí ty různý nemoce nebo ty pocity štěstí, radosti, buď si přitahujeme něco do života podle toho, jak na to přemýšlíme, anebo si přitahujeme zase něco jiného do života, a, takže úplně jako nejsem zastáncem numerologie, ale vnímám určitý synchronicity právě a nějaký symboly. A třeba Einstein a i Nikola Tesla tak pozorovali, že v symbolech jako je číslo 3, 6 a 9 jsou nějaké jako zajímavé perspektivy. Mimochodem, že žijeme v trojrozměrné realitě a maličko tam něco vnímali. Takže když potom najednou vidím, že ty čísla jako je, se potkají několikrát za sebou na zajímavých místech, tak už to pro mě jakože má nějaký hlubší význam a cítím, že ta cesta jako je smysluplnější. A většinou, když jako si sám sobě položím otázku, je ta cesta opravdu jako ta, po který mám kráčet, tak mně přijde i taková jako odpověď, no taky to mrazení po zádech, že to je ono. Jo, takže ne, že bych úplně dával na ty čísla, ale spíš ty čísla jsou jen takovým jako maličkým potvrzením na té cestě. Přesně tak. Jo, že super. Musím zase vzít teda mikinu.
Tak jo. Super. Asi to takhle a i tohle myšlenkou a vším tou přítomností můžem zakončit tenhle podcast, protože těch myšlenek tam bylo spousty a děkuji ti moc za takové sdílení a za ten příběh a jsem se tady celou dobu jenom vizualizoval, jak jsem byl v té džungli a představoval a v tom smíchu, tak to bylo úžasné, moc mě to bavilo. A věřím, že tvoje cesta teďka pokračuje, nechci říct, že začíná, ale pokračuje v tom, že Kambo a další ceremonie jsou dostupné u tebe, my dáme do podcastu i nějaký kontakt na tebe, takže nám pak určitě Instagram, Facebook, okay, web můžeme hodit a tam lidi najdou další informace. Ty si vlastně odkud, kde budou probíhat tyhle ty akce, jenom tak, aby lidi věděli. Ale to je super vůbec jako i navázení nebo připomenutí, protože jednak samozřejmě doma Kambo, třeba ty práce s Kambem praktikuju normálně doma. Takže doma, dobře. Je to ideální, jakože jo, všichni vědějí. Ne, ale proč to říkám, protože... Dalejte si adresu doma. Je důležitý odlišit, ale OK, kde probíhají Pardubický kraj, Domoradice 30, teďka všichni znají moji adresu, hele, přijďte na čaj, na kávu, dveře máte otevřený, rád vás přivítám. Když to bude v nějakém spojení s Kambem nebo s nějakou ceremonií, s nějakým rituálem a ty energie se navzájem budou jako i prolínat, respektive bude to mít třeba hodnotu pro obě strany a nebude to jenom u nějaký jako plitký diskuze, tak prostě jste vítaný, to je super. Ale jinak proč jsem jako odpověděl u mě doma, protože jeden z mých záměrů je dostat to Kambo ven. To znamená, že přes léto, pokud tam umožní prostě počasí, tak bych s těma lidma, mám už vytipované místo, kde chci udělat prostě takový jako TP. A nebo je to takový jako klasický ten, že prostě nějaký areál a v něm bude TP a jezírko a toto. Ale prostě opravdu tam u nás, protože na Domorajcích prostě kdo tam z toho okolí je, tak ví, jak ta krásná krajina tam je. Je to prostě nádherný údolí, jo, prostě není tak velká ta krajina, ale je nádherná. Je klidná, je tam divočina. A já vlastně, jelikož jsem tam vyrůstal, tak znám různý místa. A na jednom místě bych chtěl právě udělat takové týpí, kde bychom s tím člověkem večer přišli, udělali třeba oheň, zahráli na kytaru, udělali nějakou meditaci, třeba případně si foukli rapé, nebo prostě pracovali, podiskutovali o tom Kambu a celkově o tom světě a nějak jako pracovali už. A přespali tam. Samozřejmě večer už budeme vařit tu kajsumu společně. A ráno potom při východu slunce jsme vstali. A u toho potoka, protože na tom místě je i potok, tak u toho potoka s východem slunce provedli tu práci s tím Kambem, tu očistu. A zároveň by tam byl ten element vody, tak jak jsem ho zažil já právě na té pláži u řeky. A to je takový jako moje vize, cíl. Zatím to není reálný jako teďka, aktuálně, protože ještě je prostě chlad a nechci jako ty lidi tahat prostě jako do zemi. Takže si myslím, že prostě jakmile nám to podmínky umožní venku, tak tohle je jedna z možností a myslím si, že to bude nejintenzivnější jako zážitek. Jo, že? Hlásím se. Super. Tak jo. Je to paráda. Takže takhle, no. Adresa je. Všechno to jo. Sdílíme a lidi, ten, kdo chce, ten si tě najde, že jo? Jak se říká. Přesně tak. Tak jo, Kubo, děkujeme moc. Ještě jednou. Moc. Úžasný sdílení. Úžasný, skvělý. Boží. Auš. A hi, Rani. Doufám, že posluchači si z toho odnesli to, co potřebovali a pokud vás tohle láká, určitě se s Kubou spojte, protože pro mě je to studnice inspirace a mějte se úžasně, užívejte si jaro, už přichází krásný počasí, teďka nastává to období světla, takže buďte v přírodě, buďte v přítomnosti a buďte sami sebou. Tak jo, mějte se. Ahoj. Čověc, ahoj.